Hello. Hello. Guys. Máme pátek 26. srpna. Hello. 2022. Ano, už se to blíží. Konec tohoto měsíce a začátek mé... byť kratší, tak brutální sezony září, říjen, listopad, prosinec. Bude to bolet, bude to drahé, bude to ouch. Let's activate Lord Balthazar Geld! A vyřešíme tuhle tu orkskou věc. Pro jednou. Ne, pro jednou to nebude. Ty tady budou ještě hodně dlouho. Protože se musím... Nom nom! Ne? Lord of Metal! Bye Sigmar! Bye Sigmar! Hello. Greenskins! By Sigmar Stitz. Greenskins. Have you lost your mind? By Sigmar's twisted Jewish nose. Greenskins. Počkejte si, pojďte s goblinama. Je... Tak zahnutý nosy nemáme. Ne. Každopádně, v jaký jsme situaci momentálně? Minulý stream jsme zakončili takhle. Velmi dobrým fightem proti primární armádě s Vágem, ale... Ta zelená špína si postavila novýho hrdinu a už buduje armádu. Jsme na cestě k efektivnímu dobití Red Eye Mountain, jež? To bude první grač, který bude settled. Problém je, hodnota mých gračů je 159. Nebojte, protože tahle hra je není fair a každý grač dává 40 bodů. Na tahu 24. Tohle to jsou ty primární grače, neboj. Zvládnem. Každopádně dostanu jenom zlato a runu průchodu, no. Rune of Penet... Ne, to je actually Rune of Striding, takže... Takže není to... Nepotřebuješ ten... Rune of Penetrace, když už to penetrováno bude. Není to ta runa, co myslíš. Každopádně zajímá... Zajímá mě ten grač, kdy musím třikrát porazit Zufbar v bitvě. Některý lidi mi psali, a fakt je to Zufbar, i když se to jmenuje Záž proti Krvesajovi, mělo by to být asi proti upírům. Ale nevím, proč je to Zufbar, takže budeš muset i tak dát trošku přes slamu Zufbaru, což bude zajímavý. Takhle, když přepnu na angličtinu, což by mělo jít okamžitě... Já jsem v češtině teďko. Ne, chce to restart, tak ne, nic. Chce to restart, tak to nech na češtině, v pohodě, já mám taky češtinu, ať už je sranda s jazyky a jmény. Dubbing můžu... Rosijský trpaslík, blín! Do? To bylo asi do dalšího... loadu nebo tahu. Každopádně. Nevím. Můžu u tebe vystavět základnu. To teďka dělat nebudu, protože jsem chudý. Chudý kokot. Já jsem taky chudý, pojď jsme na konci tahu. Ale máš Nagenhof, což je fajn. Akorát pojď se trochu, bojím, že ale, ty... Bojím ale se, mám ty... tak úplně rozházený Empire, protože... Já to viděl na minimapě. Ostenmark provincii ovládá Katarína. Samozřejmě von Karstein je von Karstein. Ale uprostřed Hochlandu je Festus a jeho zasraná armáda, jak ti řekne jich úžasné, geniální a absolutně netrapní jméno, který je Fekundité. Cože jsou? No jo, no. OK. Nedělám se to. Dobře, takže Miloš Zemanovci tam jsou, rozumím? Jsou to Fekundy, no. Každopádně proti mě momentálně viditelně. Fekalus, ano. Jo, Zagorka dneska natáhla bačko, když jsem slyšel, what the fuck? No. Dneska jsme to probírali s našima na pergole, no. To jakože jo, no. Tak, u tebe bude důležitý vystavět si Kara Kadrin a začít si stavět normální jednotky. Tady ale, je hlavně taky. Jediná pozorovatelná nepřátelská armáda, která momentálně je se mnou ve válce, je tady Vorgas, čili opět z klanu Red Eye. Ale bacha, umí podzemní pohybování. To znamená, že teďkom bych dal tah 2, aby jsme se vyrovnali, zabrat co nejrychleji Rudý oko. Rudý oko chrání. Žvejka. OK. Je to čaroděj. Držkou k tomu tak vypadá. Tak, sekáč, válečníci, gobo. Ork, bacha na to, střelec. Ten Vorgas, z toho co vidím, tak má zákeřní plížily, kteří jsou zbroj prorážející. Co nepříjemný prostor. Jinými slovy, nesmí se dostat na melee, no. Nesmí se dostat na melee, ale myslím si, že zabíječi by mohli dát to proto. Takhle,
Já mám 10 tahů do plného stavu těch nejnarušenějších jednotek, to je nepřijatelný číslo, takže co nápodobně, s tím udělám? Ale já mám pouze 2 tahy na to, abych si dokoupil nové jednotky a můžu s rozmácenou hubou se pokusit srovnat horu Rudý oko. Ale a je tady ještě jeden problém. Ten jejich podělaný hrdina. Ignorujme ho a prostě zkusme dělat to jde. Hrdiny se zbavíme, když vygumujeme frakci. To sice jo, ale au. No, s gradžama nic nenadělám, vykovávat si nemá nic cenu. Hele, zničíš horu Rudý oko, zkusíme pak vymlátit krazit Irkulas. Pak nás bude čekat. No to nebudu srovnávat se zemi, to já musím na férovku obsadit. Bylo by to sice ekonomicky krátko, by je dobrý to vyplenit, ale stejně mi to udělá public order úplně do pekel. Zabrat, dobře. A nějakým... A potom si asi stočit na stříbrnou špici. Nějakým šíleným způsobem musím Ungrimovi postavit armádu, protože mi úplně jasný, že ty podělaný upíři se brzo o něco pokusej. Hlavně Ungrim musí víceméně sedět v osadě, protože jinak mi spadne public order hodně špatně. By the way, zkoušel jsem si hrát za Slayer Kinga. Já? Takže na druhou největší obtížnost. Takže ještě já mám minus 4 public order, byli prostě loyalitu lidí kvůli tomu, že je hodně těžký. Jo, ale protože to je fair. Musíme vybojovat, bitvy, který teď budeš bojovat, musíme vybojovat manuálně a zvládneme to na malý ztráty, věřím. No, corner camping je velmi efektivní metoda a v tom Red Eye Mountain jsou sošky, které bych mohl expedovat a snad z toho budou nějaký prachy. Každopádně diplomacie. Kdo změnil názor? Averland pomalu mění názor. Averland je se mnou kamarád. No. Jo, ale zatím neměněný názor dost. Tak, Wissenschaft? Za to Zufbar bude, no. Zufbar bude out. Štyrland mě začíná nesnášet. Proč? Protože jsem... Co? Prej jsem porušil dohodu s tebou. What? Nemě, to nevím. Ne, já jsem možná přeběhnul přes ně, jestli jim to vadí, to nevím. Nevím, každopádně... China! Nedaj v obchod? Nedaj v obchod? Že bych ho kurva potřeboval? S elfama se nebavím, ale schválně. No. Nenabízí něco rychlá dohoda? Ne. Ale Kislev se vylepšuje vztah. Jsou devátý nejsilnější, lol Kislev, jo? Divíš se jim ale, když musí bejt. Ale zároveň mám pocit, že jsou trošku upravený, no. Se podívám, největší... O, a Silvánci jsou z viditelných frakcí nejsilnější, jsou na 7. místě. Já mám Rayclant, který je na 6. Takže je tu ještě hodně hráčů, který jsou vysoko. Já jsem 139, je to úžasný. Já jsem 176 v klidu. Se ti respawnou jednotky budeš. No každopádně, asi to je na end turn, ty si udělal všechno, co potřebuješ. Já, ne, konec tahu jsme uložili, takže klikni a jedem. 203 frakcí! Už se dostajem na 190. Tak, i tu. Kolem Jury. Jury tak, šli do defenzivy, vidím, jak se praporek hejbnul na sever. Vidím. 200 frakcí, 3 padly, 4 padly. Ne, on si koupil novýho šlechtice. Pokusí se tam vystavit armádu. Tak to ne teda. To musíme zastavit hned u zárodku. Já potřebuji ještě jeden tak, abych měl srovnaný. Každopádně já tam... Jo, já tam doběhnu, já to dojdu. Ne, nedojdu, Já budu muset vymlátit dobrý těsný vítězství, autorezov. Dobrý. Von Rauken? Já jsem musel zachránit, protože záležitosti Empire. Sword of Cain byl získán oficiálně. Jo, má to frakce, která má normálně Kano, která tam normálně je. Já musím sedět na Vidím velký špatný. Ghostbuck už má 20, skoro bude mít příští tak 20 stack. Jo, ale nemá vák. Kde bere do prdele tu verbovací kapacitu v neúplném území? Aj. A ještě k tomu, on neverbuje v hradě, on verbuje venku. Ten debil není ani zalezlý. Oh, I don't like it. Každopádně tady musím postavit, musím zvýšit příjmy, takže já obětuju. Chceš nějaký prachy? Já jsem teďkom tak jako v neutrálu, stagnujícím. Nemůžu dělat nic, ale...
Hodili by se ti 3 litry? Já zkusím začít obléhání, jestli tam dojdu. A odpověď je ne, nedojdu, ale hra prostě fucking unclear v tom, že můžu si couvnout do vlastního teritoria. No, nemůžu si stoupnout do vlastního teritoria. Dobrý, tak se nebudu respawnovat příští, tak úžasný, nenávidím to. Zdrhnu moc daleko, no. Štyva, já vůbec na tom nevidím ty, jo, tady je, ty, to je nečitelný ty hranice na té minimapě. Na, teda na té herní verzi minimapy. Jo, vidím. Jo. No ty se respawnuj, ty máš 7 tahů, 8 tahů potřebuješ. Ne, v pohodě, mně stačí jeden tah, budu mít 3 nové jednotky úplně čerství a jako můžu ready to go, jako. A Ungrima nechám být. Já zkusím vyškrmnat v diplomacii, každým tahem se mi zlepšují vztahy s některýma imperiálama, tak jo! Averland už začíná přemýšlet o tom, že bychom nebyli že bychom byli kámoši, to je dobré. Ale nechtějí obchodovat! Sulky! Na. By Sigmar! No, by bych chtěl, ale ne Sigmar. Well met, dwarfs. Gip. So, Štyrland, why you hate me? Dwarves, I will not do the shooty-shooty. Strike some petty grievances from that book you hold so dear. Já ti dělám diplomatický nabídky. Aha, on nechce obchodovat. Můžu jim vyhrožovat, to ne, to ze mě dělá... Já jsem velmi vysoce spolehlivý trpaslík. Když budeš vyhrožovat, tak ti můžou taky jako se na tebe vysrat, no. Tak začneme jako na Grešném a příští tak se domluvíme, že jo. Guys. Já jsem podle ostatních frakcí neškodný. Tak. Něco ti nabízím, vyskoč z tady. Počkej, nejdřív, co people of China? Ne, nic novýho. Ty, co obchodujou a ty, co ne, prostě neobchodujou. Vždycky diplomatii a nabízí ty prachy. Vaťkej, kyslé, potřebuji vytáhnout nahoru. Ještě 6 bodů a budu moc obchodovat s kyslevem. Border princátka 7. A ty si to stejně nebudou chtít, protože Border princátka jsou úzkoprsí hovna. Hello, golden boy. Hello. Chceš si jistý, co tímhle chceš dokázat? Ty se zničíš ekonomicky. Ne, nezničím, já jsem ekonomicky v pohodě. No tak se zase v cajku. My se čeká na tebe. Plus 2000. Jak na mě? Ty čeká se na hráče? Jo, sorry. As you say, sir. A co já s tím? Sorry. To ty mi tady uměle vytváříš inflaci, já nemám... Oh. Ale můžu to využít tím, že postavím u tebe to. Že ty nemáš žádný... Vyjde ti to ekonomicky jako rozumně? Já si ve Fjalldorfu zbuduju základnu. Fjalldorf dává smysl, to bude moje sídlo budování armád, takže jednotky se tam budou za chvilku objevovat. Ty prachy, co jsi mi dal, jsem investoval zpátky do tebe. Ty vole, tak já jsem udělal na mé pračku peněz. Říká, a takhle děti. Se vyhýbá na ním, děti. Okay, každopádně příští, tak si garantuju na 99%, že už budeme v prdeli. Ale já mám možnost tady Schnella pořídit Giant Slayery, takže joink. Určitě do nich. Což znamená, že tato armáda je zase o něco odolnější a mám plnej prapor Giant Slayerů. Tak vidíš to jo. Ale nejsem opevněný, protože das hra ist scheiße. Smorbitz má hod v mnoha, maximálně dostane 3 jednotky. Jsi si jistý? Ty vidíš do jeho akvizice? Vidím jenom, že má jenom sebe. Já to řeknu jinak. Má žádný plíčko. Oba seděj v jedné zóně. Hmm. Jestli oba dostanou 4 jednotky, tak víš, že cheatuje, protože pokud vím, tak můžeš kupovat jenom 3 v jedné zóně. Měl by to být, protože jinak čekáš tak ještě třeba. Protože global deployment, kdyby si ho obsadili. Hlavně bude pro nás teda vražda dobít kazit Irkuza. Irkules. No to bude, to bude brutal, tam jsou trolové v obraně. Takhle, ta obrana jako taková není problém, ale bude tam sedět s armádou ten čumák. Moje teorie je, že on vytáhne proti nám nějakým způsobem a to nám to ulehčí možná. A jestli je to gobl, umí cestovat pod zemím jako. A jestli počítám správně, tak příští nebo ten další, tak se respawne Azak, což bude terrible. Uvidíme. Počet tahů do katastrofy, ano.
Prej, jestli mezi sebou máme obchod. Ne, vůbec, my se vůbec nebavíme. Neboj, malé. Pašol nachuj! Já když o tom mluvím, co Kyslev. Ale Lukiana Bukovsky, Igor Tjurin, Anastas Remizov a Kostaltin! No jo, jasně, jde tu. A vidím tu Erengrad, jej. Jej. To nás teďka těžce nezajímá, Kyslev snad jako nebude válčit s náma. Ačka, až přijde chaos, pojď, je v Immortal Empires chaos invaze vůbec. No, byly tu ty nečekaný jakoby endgame scénáře. Já tady uklidím jednoho blbečka v chatu. A já nevím, jestli si nějaký vybíral. V rozšířeném nastavení jsem neměl žádný možnosti, takže... Oh my god, těch gradů. To zvládnem. Odklikni tak. Já jenom koukám, ty victory conditions, jo, tohle je dlouhá kampaň. Klik! Death to the Vazox. John Konstantin. I am back. Tak, Smorbic, Moskobuch, Brainbush. A, dead, už to umírá zase. A, ale ne. Oh, on si, počkej, proč? No, ta svinč se mi asi snaží vyhlásit válku. Jo, vyhlašuje mi válku. Oh, fuck. Mám tě požádat o pomoc, protože jinak ti zaútočí na tvoje území. Nežádej mě o pomoc, já můj vyhlásím nezávisle. Tak až budeš až připravený, to já to zatím zvládnu. Já mu můžu jako s Ungrimem zabrat Waldenhof, ale tam jsou jenom tři prapory Slayerů, to je jenom takový tam a zase zpátky příběh trpaslíka. A Essen schořel. Tím na to prv. A ten nebyl můj. Ale schořel. Tam byl Austin Mark. To nemění nic na tom, že Essen schořel a byl to můj obchodní partner a teďka nebudu mít prachy vůbec. Jo, vydělávám 200. Já nemám vždycky. Spojenecká předsunutá základna ztracena. Zničení Marienburg byl taky zničen. Okay. Marienburg byl zničen. Víš, že se tam teleportoval Heizl. Každopádně orkové zkoušení nějaký... On se teleportoval do ty hory Rudý oko. Do 20. armádou. To je taková hovnost! I'd rather eat a squeak. It's as good as done. Absolutně bez šance. Nic? Absolutně bez šance. Tak se stáhni do Karak Raziaku. Jestli to jde podzemní cestou. Ne, normálně mašírákem. A jdeme si verbovat jednotky a prostě se na něj připravíme. Tohle bude zbytečně dlouhý. Pánem. Nemůže ty říkáš verbovat jednotky, já ekonomicky nemůžu ani jeden prapor už natáhnout. Já nemám příjem, to, já mám grabže, co mi to stahujou, protože tahle hra je kravina. Tak si posuň Ungrima dopředu a vyměň si legendární šlechtice. To nebude úplně bezpečný. Přes podzemí. To je nějaký... Diplomatický... Musím vyslat diplomaty, já to budu muset řešit politicky všechno tohleto. Samozřejmě, že to můžu udělat přes podzemku, ale riziko je tady pořád stejný. Že... Takhle, jako... Na Karak mi nikdo nezautočí, logicky, že jo, ale... Au. Já budu muset všechny jednotky, co má Ungrim, dát Firskirovi a Ungrima solo stáhnout do... Hele, vrhdina, který ho můžu využít do Ne, já musím... I must kill. Tak ale teď už. No konečně! Máme kill! Ani na to neměl výuku. Tak, to je jedna špinavá zelená svině pryč. Ještě 1000 dalších. Tak, hrdina se nepřesunul. Garim Trhořiť. Ah, yes. Ten patří k Firskirovi. Tak akorát to vychází, 4 prapory plus hrdina se prohodí. Nejhorší. Já to můžu udělat hned. Počkej, nemůžu. Jo, vlastně můžu. Takovým tím, takovou tu klasickou metodou. Bonk. Oirunfust. Perfection. No, ono by bylo ale lepší, kdybych počkal tah v té pevnosti, protože by se mi rychle traspávnuli. Kdo to řekl? Jo, tam je tam ork.
A tady se řím. A počkej, já tady mám ještě jednu hrdinu. Mezi tím já nom. Oj, 43% šance, že ho ofnu. Tak co myslíš, jak myslíš, že to dopadne? 43% šance na good stuff. Schválně, zkus. Trhoři, jde trhat prdele! Říkám, jdeš trhat... Co je? Do čeho mu tak? Máš prachy na to? Mám 2 kila, to chce. Ne. Teď já můžu dojít až... What? Pojď jenom malinký kousíček od ní. Šláp? Ně! Ne, ok, udělám... To je? What the actual? Move, ano! Move, bitch, get out the way! Máš trhat řiti, tak trhej řiti! Shut up, ork. I'm confusion. I'm confusion too. Tak. Kdyby ten goblin zadržel hubu, tak by to bylo lepší. It's a bug! Possibly. No, tak já jdu zase zpátky, no. Zabij toho z toho gobose. Já bych rád. Ale tam jako nedojdu, bolí ho to. Ale já umím jenom zranění, já neumím úplně jako, já narušit doplňování u orku, ty vole, když si spávnou váhu, úplně jako nehraje roli. Každopádně Silvánci, to je problém, oni jsou powerful. A jsou u Averheimu, ale ten tě bude bránit a oni s nima valčejí. Jo. Tak doufám, že tě vybafrujou, protože jinak Averheim se s nikým jiným neválčí, takže by to mohlo být v náš prospěch. Každopádně diplomacie. Potřebuju obchodní smlouvy, kucí. Averland, yes. Už? Prej ne. Jo, protože jak padnul Ostermark, tak teď mi přestali věřit. Aha, je to určitě tvou vinou, trpaslíku, že nám rozdrtili Ostermark, který se držel celou hru na jednom settlementu. Fuck. Logika diplomacie v Total Waru je... Frankly, retarded. Je lepší jak v jedničce, ale je to furt retarded. Obchodně do... Šenia, domho! Já ti dám prachy. Nabídnu ti... Kilo. Yes. Za kilo! Obchodní smlouva za kilo! And what about the other China? Pány východní řeky. Vínou šuty šuty? -0 no tak to ti nedám. Drahý kokot. Kislev? Friendly? Ne, ještě ne. Border princátka. Jsou čistě neutrální vůči mně. Máte rádi prachy? No, evidentně ne. Všechny trpaslíci se zhoršují ve vztahu, protože mám grudge. Fuck this game. Každopádně už vydělávám 5 kilo. Jak úžasně špatné. No a to je všechno, co zmůžu, doslova. Bože, příští tak se objeví nějaká armáda a já zdechnu. Neboj. I'll fucking die. Já jsem tu 20ková načatá armáda, to se jen tak neodváží. Jo, ale nevím, jestli ti... No, mám tam Garrison vlastně v tom, myslím, že bych ti vyjel na pomoc. Hlavně myslím, že není dostatečně nevím. Blízko na to, aby inicioval kombat z místa, kde je. A určitě se o něco pokusí, zelená smrt. Hele, on se pokouší se zautočit dopředu. On si udělal... Aby jsme ale mohli zvládnout vygumovat. Si udělal raiding camp ten blbeček. Odsaď ho neposílí osada, ne? Neposílí. Neměla by, ale já se tam asi nedostanu, je to... Jsou to stačí, když se vyprdelíš za mě a bude fungovat jako posila. Je pravda. Ale teď je otázka, jestli se tam zvládneš vyprdelit ty. To je dobrá otázka, ještě nejsem na tahu. Máme dobrý další gráč! OK. A mě vyhlašuje Nordled nezávislost. Proč mám takže... pět... Proč se mi jen tak objevil další gráč proti Zuvbaru? Ne. Ne, to není proti Zuvbaru, kurva. Mám gráč proti Vampire Counts. Tři vítězství. Proč? Protože vyhlásili válku tobě, tak já musím držet grudge proti... What?
Počkej, to je blbost. Ty jako frakce máš ovlivněný jenom grudge vůči tvý vlastní frakci. Tak vysvětli to. Počkej, já, nedělaj ti nějaký raiding? Neraidujou nebo nedělaj nějakou chujovinu u tebe doma? Ne, všechno červený je na straně orku, jinak je tady všechno jakoby neutrál ke mně. Tady můžu dělat útok na... Ne. Každopádně, zvládl by ses... Leda, že by to... Zvládl by ses na něj dostat? Moment. Já když si dám pěší... Moment! Já se dokážu ne, dostat... Ne, ani corruption nemám. Tak já nevím. Já se dokážu dostat pod, na normální yes. pochod sem a na rychlý pochod až přímo k němu. Jak daleko tak, se ty a když já použiju L-tunel, tak to je špatný. Yes, ne, tunel nemůžeš použít, z něho nemůžeš utočit. No počkej. Normálním pochodem. Já udělám takhle L-ura. Paneš to? Můžeš iniciovat kombat? Nemůžu, vždyť říkám, že já budu stát hned jenom vedle tebe. A ty jsi říkal, že na normální pochod se dostaneš? Na normální pochod, víc jsem ti ukazoval, kam se dostanu, na hranici. Tak se ještě opevni na jeden tah. A můžu se opevnit a přiblížit se k tobě. Počkej, ale já nevím, co on udělá, on se bude třeba pokusit podhrabat a zautočit na to sídlo. Tak ho odchytnem, nebo já mám taky možnost ho odchytnout. Imagine. A když se pokusí, tak nemůže útočit tady god to, bude mu to trvat tak. Ty máš intercept, jo? No, měl bych mít jako každá frakce. Neboj. To se neboj. Každopádně, můj stack je 20-kovej. No. As of já, now. Já odklikávám nepřítání. Ve válce s... jednou provincií, protože mě nemají rádi. Hele, jenom koukám, jaký budovy mají. A doslova nemají, jak si postavit toho pavouka, co minulý stream použili. Ale pavouka měli poslanýho z VO. No právě, a jak to můžeš měli... dostat jednotky, na který nemáš infrastrukturu? Protože VO je nezávislý orkové, který prostě najednou se ukážou nezávislý a pomáhají. Nezávislý orkové, co mají arachnorok pavouka, okej, bráško. Tak rozklikni si Karakadrin a řekni mi, jestli je tam nějaká jednotka, kterou ty si můžeš teď ekonomicky dovolit. Výjima Slayerů. To je na trpasliční válečníky s obou ručníma taky nemáš. Great Access, Warriors, Granátem Verde. Ale ty si je nemůžeš koupit. Ale jsou součástí obrany toho no, města. Ale oni nemají budovu na pavouka. To se snažím říct celou dobu. Vo. Ti rozumím, ale vo. Ale vo je broken! Vo never changes. Vo never changes. Víš, že máš attrition? No, co si to teď čím, protože jsem to odklik a nevím, no, proč... No, jsem řekl, ať se zakopeš vrátit. Ještě na to. Já se zakopal, ale nevím, proč mi to nejde vrátit. Ty se zakopal a komp tě vykopal. Okej, game. Tak se jdu na to, jdu za tebou. Každopádně, já to hrdinu nechám tady dole, já cítím fuckery. Toho druhýho. Okidoki. A dává to plus jedna k vládnutí, když je tady a dává všechny možný fajné boosty a boosty jsou fajn a když jsou boosty, tak jsme fajn taky. A je vyčerpaný, protože byl příliš úspěšný. No, praštil jednoho orka ani ho nezabil, ale je to přílišná úspěšnost. Tenhle ten efekt smrdí z cave nemá. Třeba narazil na trpasici. Metal Gear Rising. Metal X Rising. No, okay. Já nezvládnu nic, takže diplomacie na tenhle ten tak jsem koukal. No, jo, prej spolu neobchodujem, jako... nám to zrušilo v obchod. Welcome, no, lol. Tak nabídni. What the Já to vidím teď, ale... Prej jsme brothers in metal. Bratři v kovu, ty Počkej, a máme vůbec jinačí společ? Jo, máme obraný spojenectví. Tak, Averland už vypadá, že by mohl... Můžeme si když tak vytvořit... Military Alliance, to není bezpečný zatím. Není to bezpečný, nebo nejsme silní. Zatím jsme jenom defense, slabý a když říct jo nebo ne. Slabý kokot. Jako jo, no, já jsem doslova, diplomaticky jsem bezvýznamná, neškodná frakce. Kyslev, reputace plus 6. Už budeš nakupovat, ty krab, nebude. Tyhle každá ženská okay, chce v obchodě, jako jenom Katrina, kurva ne. Jsi od ženský, co si dokáže vyrobit dildo. Fakt je to ženská, co vládne, to je automaticky katastrofa.
Tak, jak myslíš, silný mám gradování? Jde? Jo, míra závažnosti mi graduje 161, maximum je 80. Neboj, to zvládnem, odklikni tak. Víš, jak mi to kurví ekonomiku, ty vole, takových červených věcí, co mi to píše. Já nevím, já mám jenom rozpadající se řízkou autoritu, neboj. Zatím to nekrašlo. Já vím, řekl jsem to. Zatím ne. Endus turnus, 192 frakcí. Tyjo, to jich upadlo nějak rychle, ne? Já to 191? 190? Ty kráso. A? Intercept na Pyrrhic Victory, protože... A kurva. To dáme, Ručo. Jo, ale ty mi nepomůžeš, protože... Já ti nemůžu pomoct, ale jdi do toho. Jdi do toho, protože já budu mít plnou armádu, když tak. Ale když půjdu do bitvy, tak nemám možnost se stáhnout. Ale počkej. Ty vole těch Night Goblinů. No, ti jsou přesně armor piercing. Ale pokud máš střelce, nemáš nic. Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 praporů střelců. On říká Pyrrhic Victory, já říkám, že tohle... Oni nemají žádnou jízdu, tohle bych měl dát? Nemají, ale mají armor piercing jednotky, bacha na ně. A hlavně já mám Slayery, I don't care about armor piercing! Jo, ale Slayery nejsou tankové, Slayery jsou takový hit... rozseknout hlavu ze zadu. Kolik mají... Ale jdeme na ně. Všechny Slayery mají armor 0. Když pošlu Slayery bojovat proti Night Goblinu, jejich výhody se vynulují. A když to budou tři sléři na jednoho goblina, tak jo, jdeme na ně. Teď si vím, že všichni ostatní mají 85 nebo 80 armoru tapaslíku, dokonce Iron Drakes mají 120, ty vole, jdem na to. Na Iron Drakes, bacha, ale jsou výborní proti velký jednotkám. No, a on má hodně střelců. Takové tam zrovna teďka nejsou. A jak je možný, že ani jednou nebojoval, už je level 6 ten ksicht, ty vole? No tak ty máš trpaslíka level 9, toho druhého, co jsi měl. Jo, ale ten bojoval několikrát po tom, co jsem ho koupil. Já vím, že se hrdinové, nebo teda legendární šlechtici, nebo šlechtici jako takový, během času dokážou dostat nějaký level, že se jakoby pasivně expují, ale není to zase tak moc. Jo, ale jsme na tahu 20 co 5. Já jsem ho koupil po tom, co mi vygumovali Ungrima, že jo, z sousedního Karaku. Já vím, že když pak máš jako postavený některý budovy, tak ti to zvyšuje jejich úroveň tady z těch šlechticů, ale... To teďka ještě nemám. To pochybuju. Ani výzkum, přesně. Ani budovu. Ty vole, to je banda sraček. Kolik má armor takový goblin? Prd, ne? Goblin má prd armor, ale má ty... Dokáže tě rozpárat jako docela. Nejhorší budou ty střelci. Na ty střelce se musíš vrhnout a ty seš trpaslík, tankuj s hrdinama. Máš suprovýho hrdinu a máš nejsilnějšího, pokud nepočítáme Grombrindala, nejsilnějšího se šlechtice, co mají trpaslíci. Ten to zvládne utáhnout, aby vlastně s ním se táhnulo. Shit, koukej na... Ty vole, tohle je Mick Alley. Máme výhodu jako prase, protože oni zbíjají dolů. Ale utočíme. Jaký chceš jednotky? Dáš mi střelce? Všechny? Včetně torpéda? Torpéda si nechám. The shooters are gifted. Give me shooters. Torpedoes! Jdeme dopředu. Dej mi toho jednoho hrdinu. Ungrim, fuck your face. Trhořiť. Tak. Učíš mi trhořitě? Chceš trhořitě? Tak jo. Máš svýho regiment komandra. Protože já ti můžu když tak helpnout s ním. Ty vole, já a oni mi umřeli ty mineři, co měl ty blasting charge. Kurva, ty by se mi teďka hodili. Buď, nebo jestli byli na obraně sídla, tak mohli být jenom v tom sídle. Posibli. Hello. Někdo si koupil na Humblu? Něco. Ostiru burů. Tak jo, hele, dej si spíš ty slayery, aby mohli probíhat mezi těma. Počkej, já se podívám, tenhle typ Night Goblinu je stealth nebo ne? Je, všichni Night Goblini, všechno Night Goblin je stealth. Jo, vidím, kurva. Orčí střelci, nízká přesnost, slušný bojovník zblízka, to by stejně jako šlo. Jo, protože nevidíme ty jeho zasraný Night Gobliny. Jsou vepředu úplně. Ale proto to už budeme tankovat s hrdinama a oni je ukážou, neboj.
Jako kdyby jsme udělali kanál uprostřed. Nemá jízdu. Nemá jízdu, to je hlavní. No, my taky nejsme trpaslíci. ale trpaslíci jsou slabí na jízdu právě. Kdyby jsme fightili tady, tak všichni střelci mají doslova open field of fire. Včetně torpéd, včetně thunderers. Fightili tady a střelci by byli tady naši. Tak pojďme je rozmístit, prostě počkej, počkáme, jestli oni vyjdou. Což ne... Okay. Oni vycházají, tak jo, rychle, move everything. Move everything, okej. Ty střelce dej do palebných pozic, já dám meléčka, slabý meléčka, silný meléčka. A hlavně tankovat s hrdinou a šlechticem. A slayery použít, až když se o ně rozbije nepřátelská armáda, to by mohlo pomoct. Hlavně jsou to orkové, to znamená, že když jim zabiješ bose, tak to taky trošku zlomí morálku. Je to čaroděj, ten slabý kokot. I tak. Je jich dvakrát tolik co nás, takže je to fairway fight. No, terpacíky jo, no. Tak, Ungry má nějaký nový skilly, co má? Já mám ten ohnivý prsten, abych super to mohl použít na reveal těch skurvených goblinů, který zhruba budou kde, no. Ale možná už zastavme pochod. Srovnejme se. A mě bacha, ať nemáš na jednotkách, co střílejí distanční režim. Skirmishing, no je zapnutý. Ne, to je skirmishing mám vypnutý. Jo, hromovalce, já se teďka připravím. Tenhle ten blob bude hrozný, jo. Zkusíme se ho ale vyhnout, nemáme hrdiny. Hrdiny dopředu. Já zkusím přes, ty vole, jestli se to nepovede. Normálně sem dej třeba šlechtice, ať se tam potká. Počkej, já myslím, že se mi může povíst takovej neskutečný číst, že to ani vtipný nebude. Já hodím ten ohnivý prsten do předpovídaného místa, kde jsou ty gobliny, a jestli je to odhalí. Pouk? No. Ne, jestli je to odhalí, ale oni na něj budou útočit, neboj. Hele. Tak, za chvilku už tu budu mít střelce nepřátelský na dostřel, tak. Tak, já s Ungrimem trošku couvnu. Škup. Máš škup? Malej byl. A dobrý. Okej, okay, hrdina z... Hele, na hrdinu jednoho už útočej, myslím, že můžeš začít udělat útok. On je to vydrží. Mám ty plížily jejich, Slayers před. Do nich? Já ti helpnu se Slayerama. Dám bůh. Dobrý, posílej všechno dopředu. Na ně, sestřihnem je. Já jim zkusím ustřívat jejich střelce, aby dostali čočku. Zkusím jedny Junslayery, flankfuckery na jejich hrdě. Bacha tady, mám. Já vím. Chci s nima udělat dví flanke. Okej. Okay. Bacha, probíhaj. Kde? Kurva. Jsme crossbow, takže něco zvládem, ale help. Jo, oni probíhají, protože nebyli vidět. Otáčím Junslayery. Trpacíci uměj držet, neboj. Torpéda pálej efektivně, co by mě zajímalo po čem, ale prej pálej. Suppression střelců je efektivní. Ungrim bude mít nabitej fireball za chvíli. Bacha tady. Napravo. Pošli je dopředu a ať to oběhnou. Oni neposlouchej! Ať udělaj tohle. Ať už jdou! Cravens, kdo utíká? Nevím, mě nikdo. Ve Giant Slayer je trošku overkill na goblina, ale budeš, jo, ty kuše se vzdali. Jo, vidím, sorry. Jo, protože Giant Slayer, já jsem myslel, že to jsou trpaslíci. Giant Slayeri budou mrtví z toho. Neboj, střílíme do těch nepřátel ze všech stran. Já pomůžu? Určitě. Ten prstínek je weak teda, na co se budeme... A Ungrim umírá. Celá jednotka byla vyvitá, to zní jako Slayer. Táhni se s ním, no. Jakmile budu moc, tak mu dám... Ne se Slayerama, jenom s Ungrimem, you dumb fuck. Jenom Ungrim, já mu dám pasivní boost, neboj. Jo, kde máš Runesmitha vůbec? Runesmith se drží, neboj, ten je na druhé straně, běží na pomoc. Hele, začneme
Tady Fandereři, Fandereři, jo, už je jich... Pošleme takhle, jo. Dobrý, funguje to. Hele, lámeme je, lámeme je. Dobrý, tady umřou, když se vzdají, můžeme okamžitě končit kombat. Určitě, počkej, hned ti dám ještě bůzna Thorgrimáč, okamžitě zemne. Ty Slayery se doplním z nákupu, to bude asi jednoduchý. Asi jo. Hlavně bose zabídej. Toho nezabijem. Ale on tady umře, tohleto je podzemní bitva. Myslím, že by ho to mělo vygumovat, no. Tenhle ten blob, tyhle ty bloby... Jsou torpéda, tady. Zešli to. Já myslím, že máme vyhráno. Všechny jednotky, se stahují, včetně hrdiny. Střílím po hrdinovi, zkusím ho zabít. A já myslím, že podzemní bitva znamená okamžitá zkáza pro něj, takže já to rovnou ukončím. Měla by, ale tak pro jistotu. Pyrrhic victory! Ty vole, jsme přišli jenom o jedny slayery, fuck you, hro. My přišli o celou armádu. Jo, ale no, 439 strát je hodně, ale s Pyrrhic victory jsme to vytáhli dost dobře. Jo, ale nejvíc killů mají samozřejmě tyhle ty malý zasraný, vole, gobos. No, protože je nebyly vidět. To je... A proto jsou armor pierce. Plamenomet. Ale jako na slayery nemají killama. Slayery slayujou. Slayery a střelci, jako střelci dostali taky slušný killy zásahy. To budu muset nahradit. Ty Giant Slayery těch je škoda. Trefili něco? Nevím. Mezi tím ti jejich orčí střelci. Absolutně fucking nothing. Absolutně shit, ty vole. A to k ním byly zády, Slayery, ty vole. Ani do těch jeho bicepsů prostě nespůsobíš poškození. Tak když je vygumuješ dřív, než stačí vystřelit. How do I look? Jak fungovat look? Jak střílet look? Už to bude. Tím se luk, tím se mlátí. Jak se s tím mlátí, šefe, to není ostrý. A přitom, jak je to video od Shadiversity, od Shada, jak rozebírá, že v podstatě silný jedinec ve stylu orka by měl pravděpodobně mnohem lepší možnost a mnohem lepší sílu na to dostřelit dál a přesněji. No ano. Než slabý elf. Slabý elfot. Jap. Tak ono většinou ve všech fantazi, ale elfům dávají taky větší sílu než lidem. Dávají, no, ale ne, dávají jim ladnost. Většinou sílu takovou. Všichni si vzpomeňme na tu scénu z Hobita, jak Legolas utíká po těch padajících kamenech. Assassin's Creed Legolas, ty vole. Ten... To bylo tak špatný CGI, to si pamatuju, ty vole. Bylo, ale z pohledu trošičku pár let zpátky, jak v současnosti hodnotíš Hobita, ještě z tomu, co přijde za brzo. Hele, Director's Edition rozšířená je lepší, než cokoliv, co přijde teď. Yep. Co lepší? Ve srovnání s tím, co připravuje Amazon, je to fucking masterpiece. A Amazon pravda, bude mít... Hezký vizuál, bojím se co dalšího. Ne, ono to nemá ani hezký vizuál, viděl jsi ty jejich zbroje? To jsou mikiny. Viděl jsem ty zbroje. To jsou mikiny. Ale jako třeba to z CGI bylo dobře, ale taky jsme viděli scény, kdy ve hře o trůny v bitvě bastardů, jak tam prostě Jonu s nohovi tam plandá ten meč, páče no jasně, ale to je movie, to je namísto toho, aby to byl fakt ocel. No jasně, to je movie mistake, že má v ruce tu, že jo, foamovou repliku. Ale tady je to prostě snaha, aby jsme odlišili od standardních zbrojí, tak vám dáme mikiny, které budou natištění zbrojí. No mikiny, oni mají doslova mikiny. Podívejte se na numenorský jezdce v trailerech. Ta kavalérie. Furt je to lepší než původní Nilfgaardská garda. No ale to si neznastavil laťku úplně vysoko. Ne, ale jako svrašený šourek asi málo co překoná. No taky to do druhé sezóny změnili, ale... Zase tu druhou sezonu udělali horší v jiných věcí. Jo, jsou jsem kompletně load, wiped out a já přišel jenom o jedny slayery. To je dobrý kauf. Celá dvacítková armáda je v prdeli, teď se můžeme vrhnout na to město a... Budeš muset oblíhat ty. No budu muset, ale... Ale já budu na výpomoc, takže ty se zdrží. No. Vyhlašuje válku. Jo. Vyhlašuje válku, že jo. Von Karstein. Nevadí. Na mojí stranu se to dělá... Karak Kadrin ti nedobyde.
No to ne, je to upír, ty se, s upírama se válčí hrozně snadno, zabiješ upíra a sleduješ, jak se celá armáda rozpadá. Jo, dokud nemá invocation of Nerek. Neboj se toho. Dobře, to je kouzlo. No je, no, který ho dělá nesmrtelný proti regulárním jednotkám, tak. Ty seš trpasík, ty seš jeden z nejodolnějších frakcí proti magii. Mhm. Páni východní řeky padly. A už mám quest, Slayer's Crown. A já mám výzkum. Zkrácení doby nabíjení. Kde je kurva orientace? Proč po bitvě vždycky se ti rozhodí orientace mapy? Teď nevím, kde jsem, tak už vím, kde jsem. Co se to děje, no? Nepřítel si naspávnoval 10 slot armádu. Nemůžu oblíhat. Zkus to oblíhat a já zautočím na něj. Jako... Protože on není ve hradě. OK. Dejme save nejdřív. Brutál porážka. Dej normálně pokračovat v oblíhání. Jo, to je encampment, který je obklíčuju, no, obklíčuju. Já být obklíčení. Teď přiběhnu já na výpomoc. Ty vole, no, a já musím nějak chránit Karak Kadrin. No, jistý přijdu na razy, jak teda. A teď tak. To mám zkusit znova, jo? Co? Zkus to znova, jak to se mění, jestli jsem blízko nebo ne. Rozhodný vítězství. Vybojujeme to tak jako tak. Ručně, samozřejmě, že ručně. I když... Safe a ručně a budeš mít rezolv... první zášť vyřízeno. Většina nás pochcípá, když dám automaticky OK. To není decisive. Srad na to, ne, žádný ztráty Slayerů nebudou. Opět 5 milionů Night Goblinů from out of fucking nowhere. Tak uděláme to jednoduše, počkáme, až já se ukážu. A dáme. Já budu tankovat. Předpokládám, že to bude trvat zhruba 2 minuty, než dorazíš do pole. Ty máš, ale už ti vylezli Siege zbraně výtečně, takže víme. Prostě manual fight. Právě. A pojedeme klasickou metodou, pojďte si pro nás mrdí. Bacha má jedny vlky. Bacha, já mám jedny slayery. A jedny trpaslíky s trhavinama. Ty? Protože jsem si to koupil, základná. Já jsem si to koupil z té tvý základny, tečkom. Zde expediční, oh shit. Mě to tak baví kupovat ty cizí jednotky, i když jako... Může to udělat docela bordel někdo. Pozor, my můžeme udělat The Great Fuckery. Ta půlka. Zezadu. Musí přijít teprve na bitevní pole jejich. Víš, co to znamená? Zablokovat jim cestu. Vygumujeme ještě předtím, než se pořádně ukážu. Máš slayery, hezky se tam vyskládat, uděláme tu nejjednodušší taktiku, která se dá udělat od Total War Warhammer 1. Tady je otázka, kdo tady bude dřív? Myslím, že on. A nebo budem na stejně. To znamená, že ty budeš ten, kdo ho bude to devastovat a já přijdu zblízka. Doslova porodujete vedle sebe, když se dostanete do bojtevního pola teďka, tak si dáme do držky. Dar. Nechceš si zahrát karty, jo, nechci ho hodat houbovou kolivku, jo, a teď se jdem mladit. Tak, OK. Tak já jsem za chvilku taky loudnutej. To je cool karak. Trpasličí město vypadá dobře. Yes. Takový. To je taková dírka. Taká dírka, kde palíme kovy a magma a všechno. Jako lávy tu máte opravdu hodně, tyjo. Tak, budeme vycházet ze stejných míst. A obě na nám to bude trvat... Přijdeš o 10, o 15 vteřin dřív. Wow. Takže, víme, co udělat. Připrav si armádu, aby byla připravená tady na ně zaútočit. Já takhle připravím melee boys. A já přijdu tady ze strany, abych nedostal čočku od nich, když se budou ukazovat. Sem budou pewhammers, sem budou rifles. A dej si normálně slayery dopředu, dej si dopředu slayery. A nech si tam třeba takové mezírku. Aby tam mohli střílet tvoji stvrtu. Já musím počítat na obloukovou palbu a přímou palbu. Ok. Neboj, to bude. What do I do, Lord? Destroy the child. Destroy the goblin. Ty boj, když máš vybražit armádu goblinu. Destroy the child. Boss, you just killed the child. Bacha, máš tu ještě nějaký jednotky? Ty vole, počkej. Ungrim, joink. Runesmith, joink. S Runesmithem tankuj, bacha na Ungrima. Ungrim je takový hápečka malou. Necháme chillovat, Ungrim bude castit fireboly, protože Ungrim je cheese. A jen ho dej dopředu, on něco vydrží, ale netankuj s ním, dokud nebude... Právě myslím, že zrovna v té reinforcement armádě jsou ty skurvený gobos.
Jsou tam gobos a jsou tam střelci, to zvládnem. Ty vygumujeme bez problému. Dobrý. Ty vole, já to úplně možná jinak... si tam... Dorazíte společně. Jedny... Zdar. Fakt jo, to je chuj tato hra. Máš možnosti Dej si tam takhle slayery třeba, jeden a jeden, aby tam mohli jakoby hned se s nima začít mlátit, aby se nepřítel nemohl moc rozkoukat. No jo, začal mlátit, ale tím anuluju efektivitu mých než jednotek a bude friendly fire jak svín. Ale okay, když jim dám takovou, a bude to. Budou točit ze strany, posuň si ještě pozor, blíž. Pozor, ty nejseš schopný posoudit šířku jejich praporu. Jejich prapor bude roztažený, jak jen to půjde. To je tak nějak ze zkušenosti. Při nejhorším se ukáže někde tady. A střelce si posuň ještě o kus blíž. Ať můžeš úplně pálit. To už jsem na hranici mapy. To budou výborní ti železní draci. Yes. Já jenom doufám, že na nás nebude střílet z města dělo. Nedostřelí. A navíc jako... Co má jako... Jaký dělo má nějakou dřevěnou... Ptákovinu. Uga buga 3000. Už ti do toho kecat nebudu. Já jsem ready. You are about to destroy, child. Are you sure? Yes. Artal, ready. Jo, to jsou ještě lidský střelci, moji expediční. Bacha na ně, já jsem s nima myslel, že to zvládnu tankovat a... Ne, oni mají jenom mečíky takový. Tak ty seš trpaslík, který je doslova vybavený sekerou na zádech. No, a štítem. Jako... Nezapomeň, že štítem. Yes. A tohle to jsou kušníci, který mají jako trapný rapír při sobě nebo mečí a jsou rádi, že dejchají. Tak Ungrim bude, aby mohl kástit, Runesmith bude tank. Runes of Spellbreaking. Nepotřebujeme, jsou to gobos. Okej. Klidně toho Runesmitha pošli ještě víc zapředu. Jen ať je tankuje. Jen ať to tankuje všechno. Tak. Jak se prochází. Klidně mu dej tu runu rychlosti a jde tam rychle. Ježišmarja, proč? Mám čas? Když bude potřebovat zdrhat. Hele, co oni stavějí? Zeď? To mi nevadí? Žádná střelecká věž? Nic nedokážou tady. Maximálně se pokusí zaútočit s nějakou jednotkou, aby nás interceptovali. Tak to se dá taky jako vyřešit. Ale to no, AIčko... To než doběhnou. Nepamatuju si, že by AIčko dělalo Sally Ford v real-timeové bitvě. Z pevnosti. Ne, je tupý. 21 pro tebe. 1-3. What the fuck? Ale ty přijdeš pozdějc. Asi jak jsem se posunul o kus dál. Ono. A nic, dáme asi trošku rychlost navíc, aby jsme to mohli trošku... Jenom na chviličku. No, na 10 vteřin. A bacha, oni, jakmile se ukážou, tak ještě nemají hned HPčka ukázaný, jo? No to neznamená, že do nich nebudeme střílet, tak 25, 20. Už můžeme se připravit. Jo, dobře, tak to ještě... Krvežíznivost aktivovat. Okej. Okay. To bude fuckery, au. 8, 7, 6, 3, 2, 1. No a gobos. A do nich. Slay the Oathbreaker! Skvěle, jejich ranged jednotky, zdá se jim. Hello. I am a dwarf and I'm killing an orc. Killing orc. Dej se, já můžu udělat. Dej to, volové! Magic! Yes! Blobo! Kdyby jeden. Pozor, minery! Stahuj se s tím, bacha na toho trhořitě. Já mám rune of speed a run. Protože, sakra, rychle. Ne, nereaguje, neposlouchá. Je po něm. Oni jak mají proti tý zbroji ty věci. To je rozbitý, kurva! Jsou proti zbroji. Dobrý, žije, to je hlavní. Ale hlavně, že se stahuje správným směrem. Ungrim vs. stupid yes, magič. Yes! Fucking die. Fucking kill it. Support army cometh. Prej jsem přišel o prapor nějakých, a to byl asi jedny slayery. Ne, my obou ruční slayery, ach jo. To se ti úplně nepovedlo! Promiň! Teď už se vzdali, proč jim běješ?
Shoot the kill primary gobo, kill primary gobo. Za něj střílet. Dobrý, ten je jedničkovej. Stáhni střelce, ať po něm nestřílej. Nebo ať po něm střílej, já stáhni ne, trolhamé, trolhaméři. Je po něm, dead. Nice. Vyblil. Tak. Tak, s menšími ztrátami. Myslím, že jsme způsobili větší ztráty než oni, ale okej. Okay. To je gráči, jako chápeš? Malink. To je jasný gráč. No, ty vole. Dobře, pošutí pak prachy. O tři generace později, viď? Tak. O tři tahy později. Tak, a poprosil bych minomety. Sem. A sem. A pak už nás to nezajímá. Ty vole, ten Runesmith skoro zdechnul. Ale dejchá, to je hlavní. Udržel to, to je nejdůležitější, co dokázal. 300 HPček mu zbylo, Ungrim má 1300. No jo, je rád, že dejchá. A minomety už lítají. Slayeri mají 100 kilů, ty vole. Baltazar má 98, zajímá mě kolik. A jo, je to Baltazar, dnes. Je to Baltazar, no. Abrakadabra. Kurva. Morálka. Gobos, što to morálka? Or the Emperor, yes. Yes. By Sigmar. A stavěj věž, stavěj věž, stavěj věž. Kanony. Take aim. Je to tier 1, jo, slabý kokot, ale nechci. Kanony taking game, za chvilku to rozhodně. Střílej mi jenom po Geltovi. Minome letí! Letí! Ty kráso, že by? To bude hit, to bude hit. Pěknej houf. Na kraj, dobrý. Ale dobrý. Kde ork? To z něj zbylo, polka. Gríže. Gríže. A kurva, hvízda. Dáme se rychle sami na sebe. Žijí ten svitek, tak. Ježišmarja, Baltazar zase dělá tyho fuckery. Jasně, musí bejt. Magic the Gathering. Dogo! Yes, golden dogos. Nastahujem. Okay. Lord, we march to Camelot. We're not to the place, table. I know. Tyring, tyririm. Tak, ale co teď, kurva? Ta věž už stojí. Kto kryže? Kde kanony? Chvíli po Baltazarovi, kurva. Ne, po tobě střílej. Kanony střílej pod... Čo? Jo? Takže jo? Boj. We are steadfast, or so they say. Pardon. Kurva. Dobrý myš. Dobrý myš. Další věž, tier 1 postavena. Už je třetí. Na bude za chvíli možná dole. Možná zbytečně riskuješ ztráty, já bych jel artillery only teďka. Jo. Jo, za pár výstřelů máš rozstřílenou jednu z věží. Ale já když tam pošlu ty střelce, tak to můžou rozbrtit docela rychle na blízko. Tady je problém, že to je stavěj z té zásobovací pozice, kam prostě nedoběhneš. No počkej, doběhne? Ne, ale jsou gobos. Jsou gobos, ale něco jim udělat můžem, to je hlavní. Ale já mám možnost jim poškodit. Dobrý, za dole. To pas. Čup. Ty budem se to za dvě minuty opraví, jo? No, oh, no to, jak má teda opravovat AIčko, prostě okamžitě provádí pro ty opravový akci. Yep. Velmi. Warriors. Jo, to jsou mý tvoji trpaslíci. Yes, jsou pronajatý. Vypůjčený. Au, tenhle dostal to v facku. Auč. A ty, počkej, ty měli blasting charges. Ale vyházeli jo. Je. Jo, vyházeli je na ně, no. Kolik mají killů asi borci?
Koukneme. 46, to není tolik. Naši vaši trpaslíci, Jany. Naši vaši furianti. Landlease, ano. Furiant je hrozný slovo. Lord of Metal! Yes. No. Musím říct, že ty kouzla vizuálně hezky předělal. No, tohle bylo docela danger close, don't you think? Bylo, ale tak když vidíš ten kraj, tak to zvládne. Ale hola, partník. Gobo! Odhadne, že je to. Takhle chlape, praž ho, dej tě poloviční tvý vejšky. Už ono jim to nejde. No, už drhaj. Labi, koko. Tak, pejsky povláme. A už je koušou. Nom nom nom. Why are you nomi? Why are you nomi? Why are you nomi? Vládne se frikný je dostat takhle? Myslím, že ne. Ok, tady je to nejdrsnější, zdá se. Jo, ale už jsou skoro zlomený, hele. Já provedu fire support. Fire shots, jetzt! War of Vengeance! Tak, vejdem. Můžeme to klidně zrychlit trošku. Já myslím, že oni se zdají během pár vteřin. Tam právě. Baltazar! Oni mají hrdinu tam, že? Baltazar Želd! A tamhle je Čubaka. To je ale... Vyň. Goblini! Aaaa! To je ten divný pán s maskou! Mý pán s maskou bohužel tankuje. Trošku blbý nápad, ale dobrý. Jo, to jsou máme. Oj. To je nejhorší na AIčku, že oni prostě jakmile použiješ kouzlo, hned to ví, hned zdrhají. Perfektní ano, dodge. Odkyče. Perfektní dodge, absolutně, víte co se děje. Ale to už je od jedničky jako, to si bude. Torpéda vpřed! Ťap, runa ospíty. No, jestli chceš pár killů, jen pojď. Kolik mají to? Hele, dobrý, rozpadaj se po nich. Jako, on zabil jenom 7, ale to je prostě dobrý, neřeším. Decisive Vitora! Řešíme. Rozhodný, nestraceno nic skoro. Ztráty 200 oproti nepříteli, tak to má vejt. No, moji Giant Slayeri pošli suky na začátku, kvůli určitě goblinům zasraným. Jak to známe. Tyhle Baltazar má 230 kg. Baltazar, ano. Pardon. Baltazaru. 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 Glutu. Je, Mannstein von Kampstein. Na zbrojnici, tady v chatu Gameslayer se ptá, vykašli se na zbrojnici u dobrodruho a majitel neplatí nájem webu, takže jebat. Tam jsem spolupráci ukončil už dlouho dozadu, neumí si zaplatit ani webovky. Labi kokot. Webovky a fungujou, no. To je prostě děláš s business lidma, který jenom slintají a nejsou schopný dokončit jedinou práci. Ok, já mám pocit, že to je poprvé, co to říkáš na streamu. And I do not care! OK. Protože říkám, je jistá šance, že je dokonce trestně stíhaný. Takže I do not care doubly so. A společného s tím nic nemám, takže I do not care... Jak knížek? Hele, tu severskou mytologii mám přečtenou úplně. Nice. A teďko ještě pokračuju tou hvězdou Erengradu, která má teda v sobě příběhový momenty, když si řekneš OK, to jsem předpokládal od 10. stránky. Ale pak to má zase nečekaný zvraty. V současnosti se právě domlátili ve hrobce Morštráse v Middenheimu. A už jsou na cestě do Erengradu přímo. Bylo to docela nečekaně dobrý, hodně, jako byly tam nečekaně dobrý zvraty, ale je vidět, že to je psaný tak jako Vix tady píše, The Witch Hunter Calls, no tomu se dostanu tak v roce 2037, protože teďka mám ty dvě Elder Scrolls knížky pořád rozečtený a celý leto jsem se do nich nestihl podívat. Bacha, máš ho hodně, aby si to přijela dobře. A jestli nože fungujou, v září se spouští e-shop publicly a dneska jsme dodělali video, 8 videí, takže je dovolená. Krása. Ale tak jako furt
Krása, to doufám, že z toho budou pořádný prachy. Protože malej kousíček. Hodnota YouTube spadla na polovinu. Ani ne na polovinu, na třetinu. A už na to dělal video i Skal teďka. Teďka měl na to stream, ale on to schovává ty streamy, když je od streamu, já jsem ho chytil živě. Chce totiž on si chce totiž nakupovat balistický torza. Včera to streamoval. A vyloženě říkal, že i když jeho videa jsou populární a jako má jako nějaký růst tam, tak hodnota všeho ad revenue mu spadla prostě na třetinu a to zažívám úplně stejný, takže jebat. Prostě Patreon, Twitch, no. Je problém, že on se posouvá trošičku v jinačí nule, no, co se týče výdělku. No! Já nevím, kolik jak jsem na to koukal, on na tom bude podobně jako já finančně. Protože já koukal na ty torza v kanadských dolarech, takže to je slabší než americký dolar teda. A taky jako měl podobný přehled jako já s těma penězma. Jo, Giant Slayeri jsou ty dead. Ty kráslo, ten runotepec. A těch 9 minerů. Hey there, I'm in danger. Ich bin in Gefahr. Takže, ty posily přežily. Tak. To je jasný. Já se tam zaprdelím. Zaprdel se tam. Gráč struck. Yes, to by mohlo trochu pomoct, ne? Nepřítel zabit v bitvě, to je správně. Ženista, no to už jsem jednou měl. Runa postavy. Štyrlandská pomsta. Štyrlands revenge. Mám speciální... Jo, Ungrim má plus 5 command proti orku, yes. Perfection. Ungrim má nevěstu, výtečně. Plus 9%. Ne, oženíš se, vyděláváš o 10% víc. To je lež! Ne, ale víš, jak se volí trpasličí ženy? Jsi čet? No podle toho, která kolik váží, protože váha trpasličí ženy je vyrovnávna v jejím věně váhou ve zlatě. Tím pádem. To je důvod, proč si... Čím špekatější strhenící si nezveš, tím víc dostaneš. Ano, je to pravda. Belegar takhle získal svoji manželku a jeden z pár trpasíků, který mu to fakt sní jako funguje. Uj. Tak, každopádně Ungrim boostuje Slayery do neskutečných čísel teďka. Thickness je manev. Thickness rovná se manev. Já mám healing na tvým extrémně zemi, odvážný nebudu. Smrtící údet, jo. To jsou překlady. To jsou názvy, no. To je češtin. Záleží na HPčkách, mám takový pocit u toho. A já mám má slabost pro trpaslíky. Mám plus 10% z trpaslíky diplomaci. Nevím, co si o tom mám myslet. Tak každopádně vydělám 2700. Finally! Tak a víš, co to teď znamená? No, válka s upírem. Ne, vygumujeme tady no, gosty hajzly, zabereš si kazit Irkulas. A budu se modlit, protože z obou stran na mě budou útočit upíři. Z obou stran nebudou, jako záleží... No budou, Silvánci i sesterstvo, že jo? Tak je otázka, jestli ti Silvánec vyhlásil válku, jestli nedává smysl spíš žít pomoct mně vymlátit je. Jako dává, ale... A pak se stočíme na Zuvbar, co zbývá. Rune of Penetration, Rune of Fire. Ale to si, já si budu muset koupit asi novýho šlechtice. I am the Slayer King. Abych si mohl zabrat Essen. Kde máme? Máme Archlektora, říjskýho generála, nebo... That's a lector with boobs. Tak, Firskirovi koupíme nějaký jednotky do začátku. Drahý čete, jak mám pojmenovat Archlektora? Booblord. Necháme to na nic, schválně. Mě to zajímá. Já si můžu verbovat kurfíře. Okej. Okay. Tak, hele, Firskir bude expediční velitel, prostě human units. Joink, joink. Absolute human unit. The absolute human. Absolute ungi. Já si koupím dva horníky s náložemi, drávy. Pořádně to nalože. Každopádně, sice jsem strajknul grač, ale pořád jsem na závažnosti 120, což je o 40 víc, než je maximum. Protože Sukev my dickev. Zogov!
Tak, z baráku nemůžeme vyběhnout, takže já si pořídím... Kurva. Nepořídím. Regulární slayery. Joink. No jasně, ze zlatýho dolu masivní příjmy, proto mám teďka 2,5 litru, že jo. Tady je fucking zlatý důl a... Jo, a mohl bych uspokojit mé trade allies, že mám jako nový setky na prodej. Yes. Tento nechce! Janus Husus it is. Tento nechce! Tento nechce, dobrý, nikdo to nechce. Vážně? Tady já jsem teď ve válce s Nordlandem, ježišmarja. Varum das. No, protože rebel je provincie. Kislev, hej, Kislev, hej. Ne, furt ne, ty vole ženská. Grigor Kiriakin, will you buy my shit? History should be written. Yes! Proud nations. Ty vole, hele, jakmile v Kislevu nevládne ženská, tak se domluvíme úplně na všem. Dank! Spasíba, že to zaplatila mnoga. Když jsi s ní už na třetím rande, ale furt ti nechce dát. Ty vole, ženská. Do not... No. Nope. Absolutely not. Tak, Essen bude můj. Počkat, já si můžu udělat ještě jedno fuckery. Kde ono to je? Město jménem Svačinka bude moje, Essen. A večeře. Počkej, kde ono se to nastavuje do prdele? Já chci totiž... To hledáš, poradím. Takhle? Mem. Já to nechci. Co tu máme, to je předsunutou základnu říše. Získá Kasana předsunuté základnu se postatí obyva ve městech spojenec. Co zříš? Například tu pohraničí. Jsem neškodnej, prej. No a podobně, no. Já jsem slabý koko. Slabý koko, to slova hra říká, jsi slabý koko. Se mi líbí, jak se ten jejich hrdina jmenuje Zášť. Prostě nedává to. Prostě Angi. Angi. A tam je nahoře... Nahoře je Karak Vlak. Ale ano, Krup Essen, asi... jeste Krupy. Nahoře je Karak Vlak, ale to se bojím, že Karak bude mašinka, absolutní jo? Pain. No, Karak Mašinka, ale na ten bych se teď neodvážil, páč tam je chaos. To se neodvážu. Na to nemám dokšlong, jako. Ty vole, Baltazar ten boostuje jinak v tom healingu. To jedem, nebo já jsem teď na tvým území. Jak je to tu teďkom pod tvojí dominantou, tak už je to lepší. Asserting, okay. Asserting dominance over yes. The poors. Další dach. A teď přijde to správný fuckery, chazit Irkula spávne 20-kovej vák, vole, koukej. To jsem ne, ty vole, dostal už dvakrát počuně, nemá kde. 188 frakcí. Nemá jak. On si spíš možná spavne Azoga. No to si píš, už bylo na čase. Což neříkám pozitě, tam víš, že jo. A je tam. A je tam, paní, můžeme si tykat, ty are not people. Literally every šlechtic ever. Poors are not people. 188. Majne kolo. Ale Azog, jo, on se do něho mergenul, koukám, jo. Loyal. Sigmund Freud je připraven k výkonu služby. Sigmund Freud je... vykoná ti deprese. Já ti vykonám takový deprese, holka. Wow. Já si okay, koupím 2 Blaster Boys a bude mi... A Zygmunt běží, hele! Jdu si zabrat večeři. Já nakupuji jednotka na jednom v koutku vouka. Sigmund Freud. Usadíme. Hello. Město večeře je moje. No co zbývá jinýho než pokračovat? Můžeš se hejbat? Mastering, chybí mi jednotky. Teď bychom je ale dali, já mám pocit, že on začne farmařit armády a budeme zase... Já bych ho nechal vyběhnout a... nepomůže. Nedáme, si. No. Musíme... Já mám 20-kovou armádu, jako. Teď to chce trpělý fost generál Jajar. Iron Will! Budu sedět na prdeli docela dlouho, tyjo. Ale můžu se posunout trochu, to znamená, že můžu kajtovat.
Jak udělej to, jestli po tobě vyjede. Já musím někam... Počkej, on je off město, že jo? Ne. A já nemůžu moc daleko, protože jinak začnu... Jo, je off město. Není, je v posádce, Garrison. Pak? Jo, vidím. Hrdina se nepřesunul. Ale to znamená, že když bychom na něj zvládli do dvou kol zautočit, tak on nestihne verbovat, nedokáže si udělat cílu. Ale já mám... Ale ty jsi taky pomácený. Já jsem beaten. A už bych nerád jako mergeoval jednotky, protože ztrácím veteránství zbytečně takhle. A já? Je tu mňouká kočka za dveřmi. To stává. No, to znáš pořádně. Tak ty zůstaň. Já si kouknu na diplomaci jenom. Enemy army spotted. Vochland se mnou chce domů. Vochland se mnou chce hodně diplomacie. Oh my god, it's Vlad. Ale je daleko, dobrý, ten není okamžitou hrozbou. Vlad je moje hrozba a zároveň dělá hovno tady. Ne, Vlad je. Útočí na nerdy. Naše hrozba. Jule Karakhirn, s váma se nebavím, vy jste kreteni. Avrlan, dáme kšeft. Agreed! Ale proč neobchodujete ekonomika slabá, nebo co, kurva? Počkej, co se stalo? Vy vole, vy lidi jste divní. Vy lidi jste divní. Vy prostě nerozumíte hodnotě zlata, kurva. Se ofám obchodovat nebude, o to smrdějí. Proč jsem kyslev na síra? Protože neútočím na elfy. No sorry jako, ale mám svých problémů dost. Jo, ona mě taky odsuzuje to, že jsem s elfama kamarád. Prej jsem strategická hrozba pro Border Prince a snížil se mi s ním vztah jako vážně, borci. Border Prince jsou jiný. Ty jsou prostě divný. Ty jsou build different. Byli divný už v jedničce, já jsem pro ně taky averze mají přirozenou a jsou proti tomu, že se mnou vláčí Angrund. Přičemž já za to nemůžu, když mi Angrund vyhlásí sám válku. Tatínek vám vyhlásí válku, fakt. Major no, save to... jsem udělal pro Zicher. Definice těch idiotů. Tak jo. Tak a jsem zvědavej, teda jaký si Azog dokáže namastrovat army, když doslova má jenom troly, orky a night gobliny. Uvidíme, no. Ne, počkej. Bitkařská jáma, poklad, ten... Má jenom ježibabí chalupu a bitkařskou jámu. That's it. Může troly. Může noční gobliny, orčí borce a lučišníky. To moc není. A ty trolové by trvaly tak 3-4 tahy možná. Oh, mám Trollhammer torpéda, po čem je to asi pojmenovaný ta zbraň? Za prvý a za druhý máš Slayery. A troll Slayery, máš Ogre Slayery. Slayer vidí trolla a rozsvítí se mu očička jenom. Je. První větu musíš to vidět, abys byl Slayer vůbec. Border princess are constructed alternatively, yes. To byly už od jedničky, 187. Ale s nima dělat diplomaci bylo vždycky peklo. Tak co, vyjede na tebe, udělá bubu? Nebo ne? Nemůže... Velký jezera, ale... Jo, teprve teďka začal kupovat jednotky, protože byl v marching stancu předtím. Dobrý pro nás, to znamená, že já bych si mohl dovolit ho možná obléhat. Chtěl by se znát to se ke mně skočit pod zemní. Uvidíme, jestli tam dojdu nejdřív, jo? Aby mě neinterceptnul, ale to na mě nas... Ten intercept by mi vyloženě se vyhodil, protože... Intercept nemůže dělat město. Diplomati, výtečně, budou kšefty. Nemůžu tam dojít, ale na další tah už jo. Karak Kadrin je big happy, ale snížili se příjmy. To tady chlastáte! Já se zatím posunu takhle sem. A dám si... Quarrelers. Já potřebuju tu rumělku zase zpeněžit, kurva. Stane, když dám tohle. Já ho můžu raidovat. Ale jo, přivydělej, ale počkej, to mi skurvíš to? Já si dám normálně encampment a jdeme si doplňovat stavy. Další kolo, můžu ho už domáčit. Počkej, já mám research a musím si vybrat research. A půjdu stále cestou diplomacie, protože je to špatný. Pane Fyrskýr, vy nemáte všechny jednotky pohromadě. To ten Vlad vymýšlí tu nějakou chujovinu, kterým by mě napadl sen? Tím ne. Jest, to dobrý, mám Vlad příliš, nemá nápady. Příliš mnoho expedičních jednotek v armádě. Tak si naser!
Vlado nie je vampír. Koupí mino, ruční minomety. Známe tež jako vrhač. Tak ty tady hlídej, ty buď hodnej. To taky ručeme. Je tady za problém. Ano, gradže mi sniží o public order. Jaké překvapení. Na Valden ho fakt nemám, já se stáhnu do Nagenhofu. Já se bojím, že mi jinak Janus Hususe zabiju. Ty Janus Husus, Ale má ještě obě oči, tak je to fajn. To teprve přijde. Slayer spots enemy, I sleep, spots trolls. Real shit? Já, literally Slayer. Každopádně já se ještě hýbat nemůžu, teďka tenhle ten trach se mi ukončí verbíří. Okej, okej. To znamená, že já si koupím nic. Hello, hero, who are you? Who this? Sigmund Freud? A nemám 3 kila na... Může Sigmund praštit toho skurvenýho skřeta? Ne, toho záštíka. Další kolo až. A Zak má teďka 10 slot. Jsem velmi zvědavý, kolik slotů bude mít příští tah. No, tak 14 typu. Jestli si toho záště tam hodí ještě. Anestetika nás zdraví. Ano, beru je. A má tam hrdinu novýho. Koukám, nějaká pancířová lepka. Pochybný křivák. Mm-hmm. Velký šéf černých orků. Yo, what's up, man? O, můžu kovat, ty počkej, já si něco asi zbouchnu. Mám pocit, když černí orkové byli vytvořeni pro práci, ale doslova se... Slayer's axe. Doink. Sigmund Freud má levelat. Z čeho? Tam jenom postává nevím. Teďka. Teď jsem si toho všim, že ho dostal teď, když proběhnu. OK, odklikni, tak? Já jsem můžeš? Si to kurva myslel. Thorgrim neměl žádný item ve zbrani. Teda Thorgrim, kurva Ungrim. Já taky nemám žádný itemy kromě meče. Unikátního a to mám, protože... Magic. Vylepšení dokončeno. Že jich 186, to fakt umírá jak myši, jo. Jo, s očima byl Žižkus, ne Husus, kurva, já už jsem taky světej. Janus Husus bude vypalovatus. Hádej to udělal, koupil si novýho hrdinu. Jo, incoming heroes. Hero spam, say again, hero spam. Já mám takový zákeřný nápad, já bych ho oblíhal. Jakože nechal ho vykrvácet. Jenomže jestli ho budu... On proti nám nevěde a jestli to udělá, tak ho rozdrtíme si zbraněma, který on nemá možnost pořídit. A nemůže si spustit, pokud vím, tak si nemůže spustit vák, když je potom lehání. Chaos! Dobrý, vyřešeno. Dobrý, nebojte, jestli je to ten chaos, který... Ne, to byl jenom to, ten event, že jo, debil. Jo. Na mě vznikají pomluvy, na mě tu nadávají ohodně chaosu, jak jsem musel využít prestiž na to, abych se postavil proti fámám. Mám ho začít oblíhat. Oni o tobě šířej fake news. Jo, když ho začnu oblíhat. Prosím tě, kde je hranice? Dej mezerník. A vidíš. Ne, nevidím. Drž ho. Drž mezerník a podívej se tam. Kde je fok? Vidíš Sigmunda Freuda? Tak to u Sigmunda Freuda jsou hranice. Aspoň i shit. Ne, tam jsou doslova už hranice tvoje. Počkej, podívej se, jestli se nedají nějak vyznačit lépe. Podívej se do nastavení. Jo, kazit Irkulas, hora rudého oka, hora rudého oka a tady už je Irkulas, takže sem. Hele, rozklikni si nastavení, rozklikni si ty kolečka a dej si tam ty barvy pořádný, ať to poznáš. Já s tím mám... To je kde? Nastavení. A dej ty kolečka. Vedle Ička. Počkej, tak, v kterém nastavení? Máš tam ty barvy, zrovna pod tím barevným profilem. Hráč, nepřítel, to je jasný, něco... spojenec neutral. Ale já chci jenom jako zvýraznit borders, to je všechno, co chci. No, jsou vidět slabě tak jako tak, ale tím, jak zkusí je tady dát si těžší barvu. Zkusí dát si těžší barvu už, tak mi to funguje trošku. 3, 5, 7. Prostrni si už dvákem! Je po něm. Takže já jdu oblíhat. Já mám vlastně jednu novinu.
toto World Warhammer 3 jdou prodávat setomenty. Já ho zaberu a prodám ti ho. Tak šeftovat to se obávám, že nezabereš. Proč? Mám tu statečnou porážku případnou. Když tak zdrhnu. Drž to, já přijdu. Okay. A small loan of million grudges. Pokračuj v oblíhání, ať nebuduje armádu a já přijdu. Yep. Jo. I shall be victorious. Když tak, když od tebe zaútočí, stáhni se. Já tam přeběhnu potom a zaútočím znova. Ty doběhneš, budeme mít double army a dostaň předdržku. A neúspěch na záště, kurňa. Rý. Tak, mezi tím železňák sedí na prdeli. A čum. Heď, přesně tak, seď a čum. Lídáš mi hranice, to je šlechetné poslání. Welcome, countryman. Horší je, že když dlouho sedí v jednom místě, tak dostane debuff. Kšefty! Štyrland obchoduje! Konečně, business! Protože jsou v prdeli, když na ně útočí Vampire Counts. No, ty budu muset řešit. Ale zatím si toho Vampire Counts tolik nedovolujou, to je dobře. Je můžem vygumovat. To Kislev už bude tak šefta... Tata Pullman. Co Border Princátka? Okay. Už zase jsou spokojený se mnou. Greetings. Border Princess, why you do this? Why can't you just be normal? Border Princess, screams in neutral. To je Švýcarsko, to je jasný Švýcarsko. Bolestivý. Hele, mineři, joink. Bizenland, začneme stavit. OK, I am ready. Já asi taky nemám s čím hejbat a prachy nemám na nic, good. Let's go. Taky nemám prachy. A myslím, že se pokusí zaútočit, aby prostě od toho zdrh. Seď a čum má stejnou energii jako běž a doraž. 182 frakcí. 181. Oh lord, they dying. Oh. Mám těsný vítězství. Dostanu klepec jako kráva, ale ztratím jen jednu jednotku. Já to vidím jako dobrý deal. Není chytrý, to bude bolet. Je to chytrý, protože ty mi potom pomůžeš s těma... Upírama? Já si myslím, že to je dobrý tah. Je to dobrý trade a vyřeší se nepřítel. Takže autoresolve? Autoresolve. Okay. Jo, dobrý, nestratil jsem tolik, co jsem čekal. Obsadit. What? Tak já si tu vylížu rány a... Mine. Neboj, bude. Já jenom budu potřebovat od tebe taky pomoc. Upíři? Vampire Counts. 189. Vrhneme se na Silvány. Bude muset. Ale tam budeš settlementy gainovat ty. Já... Vás! Klidně ho zabírej ty. Jsme se rozpadli. Kostky křásně jsou pryč. Můžeš je zabírat. A pak mi je prodáš. Nebo mi je dáš prostě. Dobře, takže Ungrim půjde proti Vladovi. Moving out. Jo. Moving out a šetři si prachy. A tím pádem Firskir bude proti stříbrný špici. Čili já jako nenápadně pojedu do Irkulazu teďka. Yes. Kdy mi to předáš? Dva, tři tahy, než se pořádně vyhýluju. A artillery už budeš mít naplno. 3000 to chce. A co je tady? Tady mám čaroděje, to by se hodilo. Tady mám náboženský fanatiky, který jsou super proti nákaze. A tady mám děla a váleční vozy. A asi mám problém. Pojdej. Dole se objevili bad moves. S nima byla ceny, seš, ne? To jsou rebel army tohle? Myslíš ten trazak odpadlík? No, cárk odpadlý. Ne, bad moves jsou z Krasnik. Ten je normálně v Gumbadu. Kaj kurva chce? Hashtag not pán prstenu. To je Skrasníková frakce. No tady kurva chce! Teď, v tuhle hodinu! Tam začíná. Já to nemám čím bránit. Vampirák se vrací domů, jasně, jdu si zabrat Silvánie domů. Naše impérium. Naše Silvánie. OK, já si tu chvilku sednu.
Jo, dáme si rychlost doplňování ztrát. Aby jsme to měli trošičku vyrovnaný. Dáme si systém plus help. Pošleme si Zikmunda Freuda, aby nám tu pomohl. A zatah za dva ti to dám, neboj. Já se podívám, jak se to dělá. Ježiš, tyhle ty nechce. Málem kliknu na nějakou úplně jinýho, ty. Jo, můžu ti ho potom hned dát. Yes, let's move. Úplně v pohodě. Tak. Tak jo? Asi tak, co? Asi tak? Asi tak. Já nemám nic jiného, co dělat. Jo. Já se podívám, jak blízko jsou enemies. Žádný na mapě nemám, ok, moving out. Mapy, jak se vrací domů, jdeme dobít můj baráček. Domeček, blin, 179 frakcí, suka. No, teď se vrací, teď se obrací karta, proti upírům jsou trpaslíci hodně silní. No, toto jde frontline kombatem vyřešit proti těm zombíkům a kostlivcům, úplně na pohodu. Hlavně zabij jejich šéfa a rozpadá se to. Okamžitě crumbling a je to v pohodě. Já na severu se něco rozpadlo. Hmm. Jak seš na to? Oh, look! Inuilui mají Sword of Cain. Těsné vítězství, neboj, daj jako jenom autorezolv jednu věc. Štyrland fightí, ty máš u Štyrlandu jednotky? Imperiální věci, prostě zautočili orkové, potřebovali finanční pomoc, jinak by byli v prdeli. Já jsem byl finančně okradený, klan Honor minus 750 zlatých, dík hro za nic. Tak, ještě... Hele, já se začnu přesouvat do Nagenhofu. A já si tady... Já ti prodám ten kazik Irduzak, počkej, hned to bude. Irkulas. Uděláš to teď, abych se tam mohl portnout? Jo, udělám to hned teď. Irkulas. Dělám na to. Předkládáme nabídku, přijmi. I. Golden boy, vyměň sídlo. I'll take it. As you say, sir. Looks like meat. Looks like a meat is ready for a beat. A hele, máš tam kasárnu dvojka, takže už teď máš lepší jednotky, který by sis mohl najmout potom. Ne, ty by to chtělo prašu, ale pro FTR to je so good shit, good. A guns! Moving off. Mm. Je tady arzenál. Perfektní. Plonk. Je, Needling dostal vygumováno, to mě mrzí. Zdrhejme tam. To znělo skoro škodolibě. Jo, protože tady je 20. armáda s Kadonem Leichenbergem. Leichenberg! Tak, stříbená špice, dobrání. A Vlad von Karstein, OK, našel jsem velký špatný. Upíři už dělají svoje mecheche. Ty vole? Ale to bude výzva. Ta stříbrná špice nebude tak těžká na dobití, tam nemají ani Vargeisty. Já vím, ale teďkon vyřešme jedny upíry a pak můžeme... Dobrý, já to mám tady hned vedle. Jinak dostaneme čočku jako kráva. No říkám, že ne. Tak, kde je ten problém? Už... Jooo, tady yes, jsou. Yes, tam je ten problém. Von Scheißstein. A společně jeho drahá manželka Izabela je tam taky. Izabela von vohní mě z boku, rozuměno. Jdu vpřed! Jediný milostný power couple v celým Warhammer Fantasy. Power couple. Pokud teda nepočítáme... No jo, no. Pokud nepočítáme teda Celestial Dragon Emperora a jeho manželku, takže Ying a Yang doslova. Ching a Cheng. Ching a Cheng a nebo... Ještě toho, počkej. To byl ještě jakoby nejlepší pár, který kdy byl a fungovali yes. Spolu. Chvilku byl spolu Teclis a Tyrion a Everqueen, chvilku spolu byli. Jasko. A pak je tu ta horší volba, a ne Malekiv a jeho mamka, protože Dark Elfové. Yeah! Yep, je to silná Alabama. Jediný co, tak on raději nemá potomky, pak by se bojí, že by ho... Pravděpodobný syn mohl docela pojebat. Sám pojebal. A pak byl, kdo byl ještě? Ok, válečná situace byla velmi držena. Ending turn. Arkan a Neferata překvapivě byli spolu.
docela zabouchlý, než teda Neferata se stala Big Suck Suck Vampire Lady. The Big Suck. Zajímavý, tak protože jako, většinou, když se stává Big Suck, tak se kvalita snahu zlepšuje. To řekni stříbrné špičce. Nevím, jestli ta špička byla stříbrná, ale líbila se jí. Stříbrná bylo. Tak mi to došlo, je to strašná ironie. Upíři držej pevnost, která se jmenuje stříbrná špička. Fuck off! Proto si myslím, že by to mělo být tvoje. Yes. Ano, tady tenhle ten svitek říká, že by Ježíš, to mělo být... Ježíš, on mi oblíhá Mordheim. To je jiný chuj. Fakt, že jo? A já mám statečnou porážku, takže... Help? Dáš manual fight? Help? Ne, mám statečnou porážku, já raději počkám. Běž tam, pomoz mu, rychle, tupitej. Tak počkej, tohle to je tunelem. Ale to dám. Běž. Okay. Jeď, vole. Nemám koně, nejsem nic jiného než trpaslík. Powered by rage and alcohol, my engine is unstoppable. Tak, dal to nedám, chlapi. Dobrý, v pohodě. Dobrý, to možná stačí. Možná. A mě, ať nepadne Janhu. Regulární trpasličí jednotky, je to zázrak. No výborně, už. Borovers. Řekl jsem, no proto. Stříbrná pička. Ne! Teď ještě prachy na ten arzenál a bude i hezky na planetě. Což... To je vlastně lamiánský sesterstvo, to jsou Lady Vampires jenom. To neznamená, že budu chtít vohnout. To je důvod, jak existují ve společnosti. Důvod, protože existují ženský to get fucked, no literally příroda, ale je. Jako? Averland stále nechce obchodovat. Vizenland stále nechce obchodovat. Lorově. Ano. Upíři pijou krev čistě jenom ne kvůli tomu, že musí pít krev. A kvůli životní esenci, která v krvi je. A poháněj tím svoje hrady. Co jinýho v sobě možná má životní esenci? Kam? Yep. No matter what, we breed. a já dostanu 3000 od Franze. Karl posílá dotace. Ne, já jsem mu jenom řekl, že s ním jinak tu domluvu o neútočení neudělám. Velké jezero Lebek, v skutku. We are still made of sea. Manfred von Kamstein, ty. Manfred von Kamstein! Use the discount code CAM20. Tak jako... On je jedna z nejhorších postav týho hře, jako... Co se týče příběhově, tak jako větší idiota kurva na tom světě není. Snad výjimko Archaona. Ale Haupt Andersen už má taky 20 armádu, jenom říkám, jo. Kurva, jaký mají strength rating ty držky? Tak jak už padají ty K-bomby, jo. Velký. Tak oni se tu mlátí celou dobu s upírama a teď ještě s Empire, takže se... Dobrý, už jsem se lehl, že jde na Averheim. Dobrý. Ruprecht Haupt Andersen. To jsou jména, ty vole. No Haupt Andersen, to je tady jaký od začátku, že jo? No. Já z těch upíru, ale nemůžu, ty jo. Tak jo, další tak. Angry German Blatsakas. Já se zkusím vrhnout na Waldenhof se svojí armádou. Ty mi pomoct zachránit Mordheim. Jako kdyby to sakra šlo. Mordheim is a lost cause. The truth is, Mordheim was rigged from the start. Was fucked from the start. Dircha mě má strašně ráda. A? No právě. Ona chce vojenský přístup, nic nebude. Je dobrt. Zůstaň si v tom svým lesíku a neotravuj. Vypálí mi s tím tvojím keříkem, tyjo. Ti ukážu, jak se škrtá sírkou ty zmrdy. Tam přijeli okřídlení trpaslíci. Gara za karak, os konfederoval Zuvbar, co by mohlo vyškrtnout Grač. Poukni. Jo, vyškrtlo to Grač. Yes, to znamená, jak seš na tom, no pořád. A nákaza slaneše, protože jsme začali nosit vysokou módu. Bráško.
Ale dobře, všude mám Venerate Ancestors, takže by to nemělo nic udělat. Vádneš zaútočit na toho Kaldora sám, nebo ti mám pomoci Janus Husu, že Kaldor se přiběhneš jak... Kadon. Já si dám damage na kuše. Už konečně můžu dělat taky Kadon. Military research. Tak, jak to vypadá? Kadon, to je jméno, který zní jak nějaký hovno, ty. A to je problém. To není ne. To mě, jo. Vážně to se... Je v první řadě se tady postaví arzenál a obléhací stroje. Měš. Lechtit se nepřesunu. Abych měl... koloniální obchodníci příjem zcela plus 10%. A za celnice tak. Koho že mám zmátit? Já můžu vyzkoumat montážní linku. Tak jo. Ty vole, TPCA vampirák. Toho Kadona. Jak raidoval Mordheim. Nechceš radši jít po Andrzenovi? Ty vole, byl on se vrátí na to. Já na Andrzena půjdu tu svojí armádou, neboj. Bylo by to jiný fakery, kdyby se pokusil zautočit na Karakadrin, co? S dvouma armádama. To nedá. Karakadrin nedá. Každopádně Leichberga... Baltazar Geld se tam s druhým kolem už ukáže a začne tam dělat Electric Bugalu na ně. Vyřeš toho Kadona. Má 16. armádu. Doufám, že to zvládneš. Tak počkej. Doběhneme spolu, Janus Husus. Bu! To se dalo čekat? To je hajzl. Ale to znamená, že okay. Příští tak mu rozbiju Číču. To znamená, že já ale zdrhám do Mordheimu zpátky. Vídám Mordheim. Husus Returnus! Husus Escapus. A postavíme si... Výborně! Pastry. Maxim... Má míru závažnosti 81 v gradu. Kdybych měl 79, už nemám plno... I cry. Neboj, už se to hnulo, to je hlavní. No a teď co ty těž... Já tu stříbrnou špici dobiju, já si postavím fucking katapulty. Rozblátím jim drž! Já ti pomůžu, neboj. Ale nejdřív jednoho upírá, pak druhýho. Nechceš se tu mlátit se na dvou frontách. Proč v Karaku kapelina sakaře slaneš? Ten pasík si zjistil, co jsou to afrocopanky. Damn, son. Tak, každopádně, who loves me? Ashen. All right. Ashen one. Dobře, Ashen. And make your offer. Výborně, Averlandu došlo, že kšefty jsou fajn. Tadim. Fajn. Jej, kara za karak. Do NATO spolu ještě nepůjdem, kluci. Tak velký kámoš s vámi nechci. Prachy jsou fajn, ale... You know. Tak, s kým ještě neobchoduju? Tak co, Kislev? Tempelhof je na tom docela dobře. A Drakenhof už je hoří. No, výborně, lidský vztahy se zlepšujou. Unlike in real life. Co Border Princess? Dáte kšeft. Ne. To jsou takový malý, naštvaný děcka. Nevědí, co je pro ně dobrý. Disneyland je stále trigger z důvodu mě neznámý. Opis Border Princess. Disneyland je jediný, který se mnou nechce kamarádit. Je jich problém. A ekonomická nestabilita. Počkej, Disneyland? To jsou ti s tím lvem bílým? Vizenland jsou s bílým lvem, no. Ti nechtějí kamarádi s nikým, ti nesnášejí... Ti asi nejsou nadšení z toho, že mám smlouvy se Štyrlandem, nemají rádi Karla. Jak se opovažuješ mít diplomaci? Já myslím, že tenhle ten tah je taky zadosti učiněn. Je, oni zabrali Mutland. A hobi ti dostali po tlamě od upíru. 178 no. Frakcí. Tak jako, co chceš, když bydlíš nedvěd neupíru? Já nevím, jako proč jako... Ti to mají trošku těžký, no. Jaký Tyba pro... ho Thorgrim mě nemá rád. Thorgrim je Angi. Ale nabízí mi dohodu neutočení. Okej. Okay. No cože tě nemá rád kvůli tomu, že máš smlouvy se mnou. Jo! No. Vytáhnul na mě Leichenberg a Haupt Andersen najednou. Zdrhej. Stáhni se. Dobrý, nedali to. A teď zautočím já. Dobrý. Zautoč, ale oni mají oba dva dvacítkový armády. Já ti zkusím přiběhnout na pomoc. Já se spíš asi zakopu u tebe, co? Hello, Haupt Andersen, what you want? Are you ready to slaughter the enemy? Irland. Ty vole, to je dobrý kšet, do toho jdu. I am Iron Fist. Some call me a king. Obraný. Helmut Feuerbach říká.
No jo, už tě mají rádi, už začíná. I am friend, no přijel jsem, viděli, že jsem tady proti upírům. Friend! Jakmile se mátíš s upírám, a seš friend, no. Já jsem inspektor, prý. Ty vole, co se to tady vyfakovalo? Hezky, počkej. Bude Big Old Fucking bitva? Nebude. Baltazar se snaží doběhnout. Bude Big Old Fucking bitva! Jdem do toho. Máš všechno, co potřebuješ, máš! Ještě přitáhnu Januse Hususe, ať se taky připojí. Ty vole, tak to bude 50 slotová bitva tohle. No pokud nezdrhnou, protože já... Nezdrhnou! Ale to safe. To chci manuálně, yes. To bude masakr absolutní. Bacha na zombíky a kostičce jsou to masiv... Ty vole, oni mají Wargeista. Warghulfa, to bude jednoho, dobrý. Jenom jednoho a já mám Giants... Dobře, jenom je, no, on je, fru, on je jenom jeden. A mají kryptový hrůzy na ty bacha a bacha na všechno, co není prostě zombík a kostylec, okej? Okay? I am ready, safe. Proti ním mám odehráno pár set hodin od všech Warhammerů, jo? Upíři jsou fucking za všechny frakce engageovaný. Takže co, dělostřelectvo se bude soustředit na Wargeista, teda Warghulfa, ten naštěstí neumí lítat. Moždíře asi na ty základní pěchotní a prozkoumáme tedy. Tyjo, Janus Husus do toho s těma hornicema s náložema trhá vindu. Ty vole, Janus Husus. Vozová hradba! Počkej, to je zase Janus Žižkus, ty vole, já jsem si to... Vidíš, já budu muset vymyslet Žižku tady potom, až budu mít prachy na dalšího. Žižkus. Terén je na chuj, ale s tím něco uděláme. To bude fight! To bude masakr. Andersen a Leichberg, ty vole. Pršutkus. Pršut! Máš chorvatský hrdiny, jo, pršutus, jo. Žutkus. Žaludkus. Žalud předkus. Ne! Žalud předkusu, ne! Kudy kurva přijdeš? Nevím, to gryže. Gryže. Žukus. Nebo ještě to můžu ovládat, odkud přijdu. Jo, Gimli to popsal dobře, tu diplomacie. It's dwarves, open the gate, they're led by Thorvald. Close the gate, they're fighting vampires, open the gate a little. Toss me. Like, I cannot reach up there, you have to toss me. Toss me. Don't tell the elf. Tak, jak si rozmístíme vojska? Jako čedi. Čet paslíci. Jak se rozdělíme, každý bojuje za svý. Ano. Jako ten začátek nevím, jestli je úplně optimální pro tebe. Já půjdu stranou. Šoknul bych to. Hlavně když vidím, tak dole jsou vrstevnice, takže bychom ze zhora na ně mohli střílet. Yes, the great hill of campus. Mhm. Serem na nějaký les na ně. Upíři v lese, ty bláho, to bychom vychcípali, ani bychom neřekli čau. Budu naskákat ze stromu, hajzí. Vítej, to je fire. Kopeček, ale pane. Pátý to kopeček. Mně se líbí, vidíš to opatství tam vzadu, takový ten hrádek schovaný tam. To je pěkně bohatý. To je pěkné. Takže, jak jsme říkali, takže já si přesunu, jo, to je tak dobrý, taková primitivní věc. A přesuňte si jednotky, aby přicházeli od chcete vy hráči. Fakt jo, to tak to funguje. Pozdě. Takže bude mi to teda trvat 4 minuty, než přijdu. To vadí? 5 minut. No, tobě ne, ty jsi trpasík, ty turtlíš. Ty budeš prostě turtlíš. Já tady budu admirovat prostředí. Ty bude, ale Ruprecht je čaroděj level 13, bacha na něj, ty. Invocation of Nehex za 3, 2, 1. Hlavně bacha, on tu má nějaký vrky a hlavně bacha na ty jeho duchy. Ale dobrá zpráva, Wargeist přijde až s ním. A Wargeist přijde ale za 2 minuty, to bude hodně brzo. Ježíš, on má mrtvej povoz, jako... On je mobilní. To jenom dělá debuff a healuje to jeho jednotky, ne? On se tam válí. Bring out your dead! Tang! Ne, víš co, on vzal svoji rodinu na projížďku kolem Empire ve svým jesu. Myslíš ten, jako to dělá Bretonie s Rytířema, jo?
Blast Boys využijeme. Určitě. Takže hlavně bacha na cokoliv, co není kostlivec nebo zombík. A netopír, protože netopír. Starý taktiky proti nemrtvým zabij všechno. Zabij všechno a hlavně šéfa. Což bude určitě Hauptandersen. Já pouštím. Je. Jo. Jako málo kdy se mi stalo, že jsem nevyhrál bitvu proti nemrtvým. Rotujou. No já musím počkat, ty vole. V momentě, co budu mít dostupný katapulty, kurva, tak kupuju katapulty, abych... Organ gun. Abych mohl provokovat nepřítele do útoku a krásně je vyturtlit. Víš, na co je nejlepší organ gun? Na houfy. Na jízdu. Nejhorší věc, co může ublížit trpci. Ty válčům na to, jak to tam jede z té strany. No oni budou dělat... Mohlový přízraky budou hrozný, ty jsou... Ach. Poté ještě dělají hrůzu a svoje tričky. Rozstřílej, rozstřílej. Naše jednotky odhalily skryté nepřítele. Aha. Chyba, tam už letí. Nice. Tak. Nemrtvý. Tak vypadá to, že udělají opening bez posil. Ty vole, mohylový přízlaky, teď mi to došlo, že tady mají... No právě, zaměř na ně všechno, co umí střílet na dálku. Dobrý, oni si o to vyloženě říkají. Jestli jako iniciujou kombat jako první jedno... On je zastavil. Jsou idioti, to... Ale to je stejný, jako víš co, útočit s nima je jako jít na steč proti střelbě s flérama. Způsobují hrůzu, to je ta nevýhoda nemrtvých jednotek. Způsobují hrůzu, I've noticed. A já nemůžu z toho, jak prostě chodí v té perfektní formaci ty kostíci. Za života jsem býval voják, tak tu přísahu dodržím. Tak chvilku budou in range. Jejich posily dorazí za 4, 3, 2, otvíráme palbu proti Grave Wraithům. Do nich. Já až za 3 minuty. Ale střílejte. Bacha na ty... Ale střílet. Bacha tady. Bacha... Dobrý, já už jsem si tam otočil střelbu. Perfektní. A bacha vpravo taky útočí ti. Hajzlové to obíhaj. Slayers. Pošlené Slayery. Slayery jsou fast boys. Ungrime klid. Jedna z mých jednotek spotřebovala veškerou munici. Jo, oni je zaházeli, ha! Bombu. No tak to by bylo kých vrejtům, nice. No. Jo, ale vygumovali je dokonale. To je nejhezčí v bitvě s nemrtvýma. Very crunchy. Ungrime zpátky, tamhle bude bulk of the combat. Tak, Crypt Ghouls, OK Miners, Terrery. Tady by to takový kouzlo do nich a bylo by to. Jen do nich. Ty krása, už to pály. Jak se snaží zvedat ty štíty, ale nejde jim to. Trollhammer Torpeda, be like. Ty vole. It's beautiful, brothers! Ale už mu přiletěl kamarád. On je na lítající hrůze, ty jo. A jestli se blíží, sesílá nějaký magic bullshit. Jo, ale boostovací, takže to mě úplně nějak jako neto. Zaměř na něj všechno, co střílí a umlaď ho. Bo já za chvilku se ukážu a zaměřím se na něj, za minutu škop, jsem škop. Tam. Dobrý. Já jsem v hodě. Bacha. Ti mají zřit, že se jenom nejsou nejlepší. Jelikož jejich hrdina je absolutně retarded, targetuju ho. Protože on literally běhnul in combat. Jo, zabij ho. Jen do něj. No jo, už dostává. Jo, on totiž má no jo. Toho nemrtvýho Pegase. Jo, noční hrůza, nebo co to je? Jo, ne, teď jsem zase nemrtvý. Wow. Ale dostává čočku teda brutální. Jo, už mu padá morálka, možná začne... Ty vole, Leichberg be like. Krambluje. Ty vole, já udělám cheese, počkej. Pojď, bráko. Ich bin's Mut. Zajra! No, he perished. He perished. Ale neboj, ten druhej už se řítí taky, Ruprecht. Ale já jsem prolomil line, otočím na něj Runepriestem. Do něj, yes. Umlaď ho. Slay your necromancers and wizards!
jako dostávají čočku brutální. Ne, moji majnéři dostávají po tržce, protože tam jsou gůlové. To mi nevadí. Pať to samostatně. Zabiju nekromancera, vyhraju hru. Zabij nekromancera, vyhraj válku. Tak torpéda vlevo. Skewer the winged beast. A Vampirus Enterus Combatus. Hello there. Hey guys, what's up? Scares here. Janus Husus is here. Bring out the cavalry. Move now. Somebody call the Earth Shaker. Thunderous. What is the ambition? Thunderous. Anad. Anad. Kde mají Vargulfa? Zádu. Ježiš, on ještě někde, tam běží. Někde stompuje. Tamhle je to on? Jo. Nestvůra. A mají tam ty Crypt Horrors. Hej Slayeři, slyšeli jste, že tady je nestvůra? Iba o jak vygumuje. Ale myslím, že to bude hotový velmi rychle. Haupt Andersen dostává čočku. No more necromancers. Ale bez toho paní mají chosen kostí. Dead. Hezky. Sigmund Freud. A teď uvidíš, jak to všechno skolabuje. Hej, Slayeři, nesmůra. Oh lord, he coming. Oh lord, he coming. Oh, Vargulf. Jo. Vargulf. A Slayeři. Yes, understandable. Very fucking understandable. A torpéda navíc se počítaj. Hele, je přítomno nula nekromanceru, já myslím, že jsme v pohodě. Oni, jo, jako kramblujou, ale pro jistotu, bacha, bacha. Jsme přece jenom čeho jsou ajíčka schopný. Hej, oni mají střelce, tam mají ty zrádcovský lidi. Jo, to jsou jediní střelci, který oni můžou mít. No. Oni nejsou zrádcovský, oni jsou tak brutálně vystrašení, že raději budou střílet po lidi. No prostě zrádci. Yes. Já nediskriminuju, já zabijím všechny. That is good to know. Tak předpokládám, že Vargulf už je mrtvej, ano. Slayeři. Big monster I kill. Já mám taky svý Slayery a už běžíme. A yes, Landly Slayeři. Undyware battle. Hey, Vsauce, Michael here. You are not safe. Škup. Škup. Hele, Janus Husus. Teď už Tybo, TNTčka. Au! Naha je, neboj, obíháme to. To bylo drahý. Janus Husus běží. Jak toho Vargulfa trhají ty Slayeři, nejdu not give a single fuck, kolik má kill Vargulf? 18 jenom. Mezi tím Slayeři. 175, 200, 100, ty krávo. Jo, to se rozpadá prostě. It's beautiful. A je to... Yes. O, oh, podívej, jak tady krat běžej. Bleh, to be shame if someone... Ten Slayer to Vargulfovi! Jojo, jojo, jo, to já! Tak ten si připsal velký zářez. To vy to můžeme ukončit, on to pochcípat. Decisive victory. Happy absolutely destroyed. Happy corn noises. I tohle je všechno? Tohle je všechno tvé čarování, Sarumane. Baltazar ztráty. 3. Oni ztráty. 3700. Trpaslík ztráty. 300. A většinou Slayeři, protože... protože Slayeři, ale jako... takhle se mají vyhrávat bitvy proti nemrtvým. Skavnu a skavnu. Lol, ono přežilo 43 těch zrádců a utekli. Jo, no, dobře pro ně. Bündelka. Kazukan Kazakin. Ha! Allahu Akbar. To bylo, když hodili ty satchel charge, ty první. Na ty vrejci, bude. Haha, pobijem vás my. Ne, satchel dělá boom. Sigmund Freud nějak dokázal nabrat 15 kilů. Chci vidět ty tvoje killy, protože to bude brutální. Jako tisíce. Vidím, budou to, tam tisíce. Očekávám jednoty. Tisíce. A já myslím, že nejvíce bude třeba 500 u Slayerů nějakých, nebo u střelců. A hodně, hodně hezký. A jdeme si zabrat provincie.
A pak ti pomůžeme vyřešit grač. Já myslím, že zvládnu sám ty upíry. Ty jsi to sesterstvo. Na ně cítíš? Určitě, ale měj 20 armádu minimálně no, na ně. To už vlastně tam mám, ale hlavně Grudge Tower Production. Víš co, tobě stačí zabrat nebo zničit tu věž a máš grudge vyřešený. No a to stačí, co oni potom na mě vytáhnou. Za hradbama se jim budu jenom smát. To je pravda, jsi trpaslík, no. Ano. Trpaslíci nejlepší frakce na turplení. Protože neběháme úplně rychle. A to tu jsou frakce, které doslova používají želvy. Ne. Vyspy mirové. Come to Morden to je. Ty vole, tohle loudí dlouho. Hra musí přepočítat, co se to teďka kurva stalo, proč jsou všichni mrtví. Hra musí přepočítat 5000 jednotek, ty víš, jak je to počítání? Zinč to dává. Zinč be like. Som nespo... A koukám, že jsme zase kvíli oba like. Stejně. To mi nevychádza. To mi nevychádza. Kde je ten jeden Slayer? V to Vargulfovi ještě se musí z toho žaludku. Tady jsem! Ne, musí z žaludku těch Slayerů vytáhat toho Vargulfa. Teďka celá armáda bude mít minus 10 movement, protože sebou táhají mrtvolu a trofej Vargulfa. Jo, vlastně teďka by Ugrim mohl dostat... Ale to bych nechtěl fakt jako takovej hnusák, prostě ještě smradový. Vole, postříkáme to deodorantem. Hodně velkým kanistrem. Hodíš to na dva dny do mraveniště a bude to dobrý. Disgusting! A tak se normálně, tak myslíš si občas čistí lepky? Moje kolo. Jdeš do mraveniště? Problém je, že ty malý kosti ti pak ukradnou, ty mravenci. Oni tě vylutujou. Tak uká ty killy. Ty krávo, slušný. Slayeři dělali s... každá jednotka, skoro každá jednotka. Střelci, good job. A samozřejmě mineři s blasting chargema. Padum, padum. Nice. Velice pěkné. A já si dávám zkušenosti. A já to pobiju. Penízky teď mám. Zdrhá přece jenom. Ale to si asi pronásledujte, já si potřebuji doplnit ztráty. Ty jsi měl 3, já měl 300. Jo, já si jdu zabrat tu zemi, neboj. Ale ne, asi zničím jako je Nidling. Fort Ungrim. Nidling počkej, měl by na něj? No, neměl by na něj. Janu Zuzus nevím, jestli by na něj to jsem přesně chtěl, aby se stalo. Tak šup, konsolidovat? Jo, ale možná. Myslíš, že by na něj měl Janu Zuzus? Že? Myslím, že by na něj měl Janus Husus. Regiment of Renown, Ekrund Tossers. Pustý. Proč nemůžu teďka? Já nemůžu Regiment of Renown nerobovat, asi musím být... Musíš být v lepším stanci. Jo, rozhodný vítězství, autoresolve. Delet, to bylo těch 40 uprchlíků. My ztratili 23. Wow. To bylo asi v reakci na střelbu, víš co? To die in battle. A jo, vrátím ti to. Needling mi nestojí za to. Tak, boostneme si Ungrima, protože on prostě musí mlátit do hlavy všechno. Do Mordheimu. Upgrade Mordheim? To je něco, co svět ještě neslyšel. To 4... Slayer Axe je lepší. To Trhořiťovi dáme. A ženistu. Mužista. I am the Slayer King. Volil bych s Declanu pivem, ono se to vsákne. Ty vole, to by sm... To by bylo hodně, to... Okej. Okay. Budu ti zároveň pomáhat, mám Untainted, takže... Budeme lehce odmořovat tady Mordheim. Kolik má korupčů? Předpokládám, že 100. A to nevidím. Bo. Už máte. Podívej se do Fjalldorfu. Kde je Fjalldorfu?
John Šiška. Ah yes, John Elden Ring. Ano. Hned jsem tu, jenom já musím... Ty vole, Gotrek a Felix! Můžeš si pro ně skočit a mít jako armádu. Gotrek se vlastně nahradí za tvého šlechtice a Felix se stane hrdinou v té armádě. Já ti to chci nechat, abys to mohl vyzkoušet ukázat na streamu. To je sice fajn, to je totální ale... devastation. To musím vytvořit novou armádu, protože když tam přijedu s Ungrimem, tak plus. Ne, on je přebere a Ungrim se vlastně stáhne do... že ho můžeš rekrutovat potom. Je to takový rozhození, no. To já bych to udělal tak, že se prostě spávne jedničkový slot Gotrek a Felix, ale dobře, no. Já teď nevím, jak to je. Chytrý. Já teď nevím, já jsem si je vybral snad jenom párkrát, protože málo kdy se mi to hodilo. Každopádně, how is Ungrim? Já musím pustit kocoura, protože ten tu úplně vyvádí, jako kdyby nemělo být zítřka. Tak, Ekrund Diganops, naverbovat. Promiňte, chlapci, ale mám jisté preference. Lord of Clan Morgrim. To vampírák ještě neví, co jsem si teďka pořídil. Vylepšení budovy je k dispozici. Sakárna. Sakárna. Přecu na základ na Štyrland chceme. Máte něco, co já potřebuju? Nemáte. Tak. Uetej. Tak, kuci. Ty vole, Karo! Zdár! S Karlem musíme být vždycky za dobře. Tak, ale kdo by... Ale proč neodpravuješ, Carlos? Jo, oni nemají... Ochland, Comrades! Hello, hello! I am a friend! Čemu se tam tlemíš? No, kočičák je blbej. On tu mňoukal úplně hrozně, protože měl... Já jsem ho tu asi omem zavřel se mnou, já jsem nevěděl, že tu je. Měl zavřít no dál. Tak na mě mňoukal, že chce pustit na žrádlo nebo na záchod a já jsem tam za ním přišel. Když jsem na něj zavolal, tak on se leknul a schodil do někde na stole a schodil z něho nějakou krabičku. Oh, bože, kac. Ne, zbraň boží, hromadného ničení. Okamžitě dolů a okamžitě zachraň mě páničku, pust mě k žrádlu a... Smutý. Affirmative, Grandmaster. Those are indeed Diganops. Good. Diganops. Každopádně, možná jsem od tebe kulturně apropriovat dva minomety. Ok, stejně ta technologie pochází od vás. No, takže to vlastně moje. Já udělám to znova. At Blood Angels Cryfest is banned. You cannot ban Sanguinilla, Grimaldus. What the fuck not? It is heretical to. Fuck you. I'm purging loyalist. Nám nějaká kočka hodila 5 koťat na slámě a teď je to váš problém, lolvat. To stalo mojí tetě taky, já nám... Vyklopila koťata a zdar jak svíňa. Valím. Tak co můžeme vyklopit? Nám na slámě vyklopila 3 koťata. Máme jednu tetě. Zhouba elfu, hele, zbraň proti elfu. To potřebuju. Mramor a sůl. Počkej, sůl zvyšuje damage proti elfům. Elfové jsou upíři. Proto mají upíři špičatý uši. Ne, oni jsou slimáci, když je posilíš, tak se začnou rozpadat. Absolutely danger. Just like elves. ale můžu... To? Iron... Iron Beard's Armor, odolnost vůči ohni, cool. Já vím, že tam je jeden úžasný prstýnek. Který vyvolává na čas ducha korbel, předka. Prostě korbel je tady jako legendary uncommon item. Divíš se trpaslíkům? Ne. Fakt se divíš trpaslíkům? Ne!
Nápadně, taky ne. Spíš bych se divil, kdyby tady něco takového nebylo. To tu máme. Boty zabíječe draku. Davaj, bliať! Tak co může mít Sigmund Freud? Baviče, super! Lovce, super! Vole, proč ne? Proč kurňa ne? Ungrime. A co Janus Husus? Ty vole, Wood Elf. Fuj. Fuj. Nech mě. Hrál jsem za Wood Elfy. Stačilo. Tak, vyměňu. Tak, teď Ungrima konečně předělávám na fully... No. Fully melee charakter. A jeho runotepci, Runesmithovi, dávám The Magic Ring of Pew Pew. Good. Rodiče tahali elfy v dětství moc za uši. Oso je, ten znám taky, no. Ok, tenhle tak byl pro nás velice plodný. Já mám takový pocit, že karta se na moment obrací. Co to tam Dircha dělá? Za chvilku Archaon. Jau, jau, jau! Teď co tam Dircha je ve válce s ledovým dvůrem. On zabral kus kyslevu. Okay. Vítěvo zabral. No, ona tam s nima mlátí, ono je těžký za ní hrát, musím říct. Stupidní prkno, co tam děláš? Prsatý prkno. To nechceš. No kidding, she has boobs. To nechceš. To je špatný. To je ono. Takový hořlavý. I can't bang that! 176 frakcí, guys. Sůl funguje proti všem magickým bytostem, ale též proti slimákům. Dle pravidel matematiky to znamená, že slimáci jsou magické bytosti. Dragone, to znamená, můj... že když z nich udělám lektvar, budu mít magické schopnosti. Durtu mě přestává mít rád, protože mám smlouvy s tebou. Dubínek je debil, má to ve jméně. Dubínek je nasraný jako kráva. Mě dostává ta obrovská děura vedle k Templehof. A, Averland má pro mě kšefty. Fren, ok, zaplať jsme... Musím říct, že ta mapa je takhle teď mnohem hezčí. Je, no, ale je méně čitelná. A jak čem, ale rozhodně se mi líbí, že to bylo... Odhalený pokus o přepadení. Brunohirceller, ale to je Fren. Takže, spojené... nabízí se mi možnost konfederovat Averland, ale asi by mi to totálně zničilo zvířskou autoritu, takže... To za prvý a mě by to dokurvilo ekonomiku, protože... Zrovna se mi povedlo... Mi jedno. Povedlo se mi vyštěkat u nich smlouvu, opovaž se. Jo, za 20 auto zkusím znovu a trošičku srovnám aspoň řízkou. Ano, oh, the Brayhertz! Prej, jde to Balance dobře, beastmeni! Tam ta da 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 dom, da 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 da. Polská to kráva, zabřeža lada. Tak já je můžu skočit vymlátit, jestli chceš, ale vypomnu během jednou. Ne, ještě ne, upíři, upíři! OK, tak jdem na upíry. Veď, trpaslíku. Trpaslík chce respawnovat? Tak si respawnu, já jdu na Vádenhof. Vádenhof. Jo, a můžu odsaď zmlátit? Nemůžu odsaď zmlátit. Můžu odsaď zmlátit beastmana? Můžeš pod země. Ne, ne, já chci útočit. Můžu odsaď zmlátit toho beastmana? Vypadá to, že můžu. Můžeš jen tak tak, možná jo? Vypadá Nazdar, to, že Nazdar, kozáku! Do něj, do něj. To nemá cenu ani bojovat. Auto resolve. Auto? Jík. Do toho. Klik. You have been slain. Ztráty. 232, au. Co je si vybalancovat více armádu jinakšíma jednotkama, pokud to bude dobrý. Ale už je máš dobře vybalancovaný tu armádu, už to je jako dobrý, už ses dostal z toho nejhoršího. Já, jo, dobrý, dostávám dobrý replenishment, ale to je důležitý. Já si teď začnu posílat Jana... Janaš? Ne, ne, Coming for your extra life. Ty vole, sprintující... Sprintující Ungrim pro tvoje extra life i 100 sekrů.
Ale když tam s hrdinou skočíš za Gotrekem a Felixem, tak je můžeš naverbovat i s hrdinou. To je dobrý, když tam pošleš toho svého rune priesta, tak by to mohlo jít. Nebo jestli můžeš naverbovat ještě někoho ze svých frakcí. Já vezmu rune priesta. Pošli ho tam a naverbuje, aspoň budeme mít pořádnou sílu proti... Budeme mít the power of memes. Power of memes, yes. Memes and legends. Už letí! Konečně se zahraješ taky za ně. Tak jo, já mám postaveno. Já ještě nemám dolevlováno. Bechhafen je rád, že dejchá teda, no. Dejchhafen? Byl by hezký... Blechhafen. Hrát se záští kanony a varhany plus víc damage. Ano, prosím, zatahy budu objednávat. Oni se mnou chtějí tolik diplomatických možností, to je krása. Otevřeli se nové opportunities? No jasně, protože jsem udělal trošičku stabilitu provincie, tak najednou lidi se mnou chtějí kecat. To je krásný. Neutočení a posil jednotek. A vzpůrní pání s činšinou. Kavaléria. Prdím na ně, počkám, až budou trošku víc, abych mohl od nich dostat nějaký prachy. Nacpat jízdu do trpasličí armády, nice. Jo, ale to je dobrá výzva. To může udělat dobrou změnu v boji. Karle, pojď obchodovat. Proč se mnou Karel nechce obchodovat, když mi všechno v jinýho cave-nul, kurva. To samý hochland, vysocký. Já nějakým způsobem ovládám údolí chrupavek. Welcome ancient allies. In these troubled times, dwarves are a fine group. Velmi vysoce spolehli. A už jsem 39 ve strength ratingu. Hypotetický Gunter si ho subscribe. Welcome to the subscriber tier, comrade general. 52, taky jsme vyrostli docela vysoko. Approach. Ochland není friend. OK. Co Kislev, kurva, ne, furt nebudu obchodovat. Border Prince, já se jenom obligátně zeptám. Kislev? Jo, prej jsem hrozba, jasně, okej. Okay. Takhle Thorgrime, je čas být friend. Když si prdnu, tak mi to říkají taky. Yes. Schwarzhafen! Tak, dáme další kolo, pojď. Kde je nejbližší enemy arm? Vlad be coming! Kde je? Jo, ale na Averheim. Fucking Izabeli. No to... Bude, myslíš, jo, že bude oblíhat no. Averheim? Ty vole, jo, ta posádka je tam dodrcená. Ready. No, možná to už zkoušel. A Grenštad je taky, a ten patří trpazlíkům. Cože patří trpazlíkům? Cože? Grenštad? Jo! Trpazlíci asi Hirn? Pokusili... Dělali oportunistiku asi. Stejně Vladovi bude asi přitahy trvat, než se dostane k Fajldorfu. Počet aktivních znáští 3, vypsaný mám 4. Teda co? Odklikni tah, pojď. Jo, počkej, já si to vždycky... On je to příjemnější to mít na té velké mapě ve 2Dčku. To 75. Ta mapa je úžasná. Teď se mi to líbí, jak se nám to hejbe. Jo, já se necítím v okamžitém ohrožení oproti minulýmu týdnu. No právě. 74? Najednou už to jde hrát, ne? Najednou mám dejchat. Moje hory jsou safe. To si holka s velkýma prcema říká taky. Golanské výšiny říká. Nový úkol pro Ungrima, další quest, jasně, nemám čas. Schválení univerzity v pevnosti Sov mám... čaroděje. A jest, tady se hraje na to, že čaroději jsou vzdělaný. Dámy a pánové, mám zde čaroděje světla, jak ho pojmenujeme. Bright Wizard, jo? Bright Wizard jmenuje se Adolfus Schmidt. Adolfus říkáš? Ano, jako Adolfus zní dobře, ale jak dáme to příjmení? Adolfus, vampirák Bílek, to zní dobře. Sounds like a good job for me. Now this looks like a job for me. A jo, kam se můžeš dostat s Ungrimem? Proti von Karlsberg, ale to není armáda. Hele, a co kdyby jsi se dostal, dej normálně pochod, dostaň se na hranu té řeky, která vede vlastně
jo, která odděluje od Tempelhofu a... Zablokovat jim přístup. Ne, jakoby k řece a podzemníma tunelama se dostat k Tempelhofu. Ale bojím se, že se tam ukáže nepřátelská armáda. No, tak to se radši začnu... To se radši opevním. Tak se opevně, já si zaberu Valdenhol. It is mine. Adolfus Carolus Rex. Gustavus Adolfus, vyberaj ten prádo. Adolfus Rex. Ano, ano, všichni byli včera na sabatonech, já si to vynahradím, zítra jdu na Slovensko. Šáhnout si na F22. I will touch. Ty vole, katapult, vole, z globálního verbování za 13 stovek. Židáci. Kde to je? Nagenhof. Vlad B. Atakin. Insolence. Vladus Atakus. Nopus, ano. No a až budou dostaveny mi šuty. A až ho umlátíme, tak opravdu bude mít nopus. Za 3 tahy jdu na stříbrnou špiš. You know what? Slízneš si tam ty holčiny, jo? Yes. No, já jsem nedal diplomacii a bez tak by mi nikdo nedal kšef, protože lidi jsou tupí. Můžeš to odkliknout ještě, dokud jsem to neodkliknu já, tak to můžeš to zvrátit. Ale já si myslím, že situace je stále na hovno. Jo, Karol je retard. Ochlant je retard. Já si budu muset dostat Januse Hususe. Hikiti mikiti. Do lepšího města, kde budu moc dělat. Kislev, love me. Woman, ty vole. Tyba, to je jediná ženská, která se nedá koupit. Pozor, Border Princové! Se kamaráděj. Kamarádi. Víš, se dále zajímavý, ona se nechce kamarádi a přitom Katarína je docela známa tím, že šaguje pomalu každýho, kdo je na jejím dvoře. No, a víš, po kom to má z ruské historie? Doslova císařovna je Katarína. No. Ta mrdala i koně. Actual real history! She did the fuck of the horse, just like Vosh did. Ale počkej, Vosh je přece ojel ten kůň, než by on ojel koně. Ty vole, já budu potřebovat grompík. Utíkej mi ho tady z toho cancer mark systématu. Já potřebuji grompík koupit od Thorgrima. I see you. Grompík? On má grompík. Sice mi to vyškrtlo, vyškrtlo grač se Zuzbarem, ale věc se má tak, no. Ale počkej, tak diplomatickou cestou se trošku déle, ale později zvládneš konfederovat Karaza Karak a grompík bude tvůj. Já musím tady taky najít, kde se tady přejmenovává celá vlastní frakce pod kterým čudlíkem. Celá vlastní frakce? Není to náhodou... Mě to napadá se diplomaticky jmenuje. Jak to jsou váleční koordinace, to nechce. Ne, není to v diplomacii. Vlastně. Já už vidím kde. Jo, vidím to. Nahoře, úplně vpravo, nad mapou, vidím. Je název tvýho. Rozklikneš ne. A vpravo dole přejmenovat frakci. Pravo dole. Úplně dole. Tak ukáž, co vymyslíš. Hello, Harstruck. Počkej, ale Caligula přece jenom dal toho koně do toho senátu, a ne, že? Kurva. Jsi the great Davy Empire. Suket my dickhead. Já si tam nemůžu změnit problém ještě, abych konfuznul všechny. Jedna z mála dobrých věcí o Caligulovi věděl, jaký ženský si vybrat, jako. Caligula měl vkus. Měl vkus, no. No, občas... občas i dva, teda. Dva žlutý jeho masivně prsatý milfky, kterou si vzal. Jako Macron, jo. Teda, počkej, ne, ta je nechutná, ta jeho babuška. Děd Marec. O kolik let je starší? O 20? Nevím. A
tam je to jako, tam je to asi čistě, to, čistě politický tah. No, nevím. Čím to bývá obráceně. Pyrrhic Victory. Pyrrhic Victory! Not great, not terrible. The good kind of terrible, Pyrrhic Victory. A ten Pyrrhus, jak jste o něm říkal? Pyrrhus, no po něm je to pojmenovaný, že jo? Ten Pyrrhus, o kterém jste mluvil, je teď tady s náma v této místnosti? Je tady, vidíme ho. Macronova baba je bývalý chlap, no joke. Oh, ne. Source. Vás selhalo. Ano, okay, ano. Momentík, těsný vítězství, automatický vyřešení, dobrý. Altdorf, cože? Altdorf potřeboval, no útočili na ně Norskani. To jsou eventy Empire. To neřeš, neboj. OK, so Vlad von Karstein tu má 20 armádu. To bych chtěl asi praštit. V Tempelhofu, takže ten je docela solidní a já si zaberu Eschen. Okay, já tady těžím plody mé práce. Co tu máš? Jsi říkal Caligula taky? Perhaps you did. Příští tak bude Gotrek a Felix. Mejšvé. In his name. Okay. Von Karstein má teda nový, ne, to je ten jeho původní stack, ten nemá nový stack. Jo. Tak, Ulrich Gorst buduje nemrtvou armádu. Už je ten nový update, co má spojit. Ano, to právě teďka hrajem. Look. My jsme jenom tady. Pogrim Iron Fisting, tak. Vrať mi moji technologii zmrd. No Ungrimovi musíme pořídit grači drovery, počkej, dost co? 440. It must be done! Yes! Ty vole. Oh. So soon. Já se tak těším, až jim roztrhnu. Hello, čaj. Jela jsem karavana, která se jmenuje Rongdong. Ten ví, jak jezdit. Ty vole, když tvoje čínská přítelkyně je nevěrná. Rongdong. Rongdong, I have something to tell you. I had a Rongdong in my schlong. Schlongdong in my Rongdong. Be at peace. Karol, you must be friend. Ok, já jdu zabrat ten Eschen. Tak, mám Karlov Vision Range, jsme teďka v NATO. Eschen zabírám. Jseš vítěz? No, ten byl easy. Ale dál se neodvažu. Vínečko. Karle. Ale Kájo. To lidi ubíjí. What? Já bych měl fungovat přes tu rychlou dohodu, abych tady nelítal tolik, tak. Cvičiště postavíme. Jin Shen, we will not do the shoot, ok. There is wisdom. Ty bal, ono oboje patří k jinačí provincie, to je taky mazec, tyjo. Něm je samostatná provincie, yes. Friendly China. China! Nomádi spalujícího větru, to jsou ty prduchové. Tak, co já mám za dobu? Pistol Corps, vylepšíme. A já jsem možná ready. Aria. Zaskupujeme. A pohraniční knížata se mnou chtějí taky neutralitu. Cítíš, že se děje velký špatný. Spíš jsou kamarádi s tebou, tak chtějí být i se mnou. Víš no. Do not shoot the dwarf teda, jo. Moc pěkná barva. Já už se tak těším, až jim rozdrtím to jejich pofiderní stanovisko. Jen do toho postupí tam za chvilku. Každopádně I end with Turnash Endos. Ty tam máš Heina.
Co kde mám? Turnošen dožiješ. Khan, trpaslík. Hele, Lion Le Coeur. On Grim se pohnul? Nebudu potřebovat totiž pomoc proti Vladovi. Nepohnul. On nemá replenishnuty jednotky po bitvě s Beastmanama. No, trošku mi přijde hloupost, že nemůžeš sedět v mým městě. Hello Carl, will you kšeft? Přidat se do války proti Fekundite. Prd na něj, to by tě bodlo do zad. Ne v té mocazný pevnosti, to vyřeší potom. Jo, dobrá skýpůjdu, sorry Karle. Sorry wow. Karle, farts in his face. Dobrej, Dvorven diplomacy. Karl přijde s nabídkou, Ungry si to přečte. Spíš ne. Jak tě ten trpaslík odmítnul z tvé síně? Posral mě. Co zde máme? Ale začal si u mě stavět předsunutou základnu, fakt Karle, jako. Cti své sousedy. Diplomatické vztahy plus 10 s pokřiveným měsícem, cože? Něco se jim líbí, že děláš. Asi, hele, že Jäger se vrátil, začíná budovat armádu. On čuchá, že já se že já on Karstein zdrhnul. OK, můžeš se vydat s Ungrimem. Ungrim židofist. Zvádoby si... Nemůžu, staví se jednotka. No tak, no, bad for me, though. Já to teď nic neudělám. Ale můžu si to vynahradit takhle? Já si tady takhle posunu jednotky, kouknu se, co zde kde má. Že bez Zuvbaru zabírá nebo má jednotu městečko. Ten Ashen udržíš, je tam jenom vlád. Jo, s Ashenu budu zakopanej a počkám, až přijdeš. To zase neodvážím. A Ulrich teprve buduje. Kde má zbytek? Já myslím, že on se zotavuje po bitkách teďka. Jo, určitě, na mapě nic není. Janus Husus teďkom bude zdrhat do Fildorfu. Jo, vezmi si Gotreka Felixe. Jú, to na to nebudou prachy, co? Jedno. Vezmeš, neboj. Hero. Neboj se toho. Where is the dude who does the do? Prhořiť. Gotruk und Felix. Já jsem za něj nikdy moc nehrál, takže si budeš muset s ním seznámit trošku sám. Nagenhof. What is in the Nagenhof? Máme na 30 tahů. Kováře máme v Nagenhofu, to je hezké. Nechci kováře v Nagenhofu, chci v Nagenhofu ještě více tkalců. Tak, tím pádem hrdina se vrací do své armády. Kráva. A Gotrek a Felix asi musí postavit teda jiným způsobem. Asi musíš kouknout. Tak počkáš, až půjdeš mod a pak si je naverbuješ. Když tak jistý stříbrný špice si je, když tak naverbuješ. Počkej, rozklikni si hrdiny. Nebo šlechtice, nejsou který přítomný. Máš. They do not exist. Uvidíš další tah. Oni se asi někde musel spávnout. Já se podívám, jestli je náhodou nemám já, jo. Pro jistotu. Ne, přímo se mi napsalo, že jsou na místě. Mám tady ten timer na ně 30-tahovej, takže... 30-tahovej timer... Kdyby mohli bejt. Podívej se na šlechtici a hrdinové nahoře nad mapou, jestli je tam nemáš. Vždyť jsem se na to teďka koukal, nejsou tady. Já nevidím tvůj odkuk furt, já mám taky vždyť se furt koukáš, to vím! Blin! Já taky odkukem si koukám. A příští tak jdu stříbřenky vykostit. Ty vole. 8 katapultů, 8 minometů, 8 balist. Siege Army. Je to velmi pěkné. Je to moc pěkné. Vůdce Adolfus. Adolfus. Nice! Deception! Burgalit? A very poor choice of words. Tak, co dělá Vlad? Umí na tebe. Sedí si ve svým svým hrádečku a prdí. Ne, to dělám já, když mi Karl nabídne špatnou smlouvu. To je pravda. Asi se to o tebe naučil a replikuje.
jak on smrdí už je na pokoji. Uměl nos. Nemůže nic cítit. A Grigor chce obrané spojenství. S čím válčíš? S Skaven? Není v konfliktu s Katarínou? Není, je v obchodu s Katarínou. A mnou. Tak B. Dá mi za to tequila. Chyba kyslev hoří. Jo, to se stává. Vítaj z něj plamen. In finding death in glorious battle. Ty bás, ty se baví každý. Vydat se do války proti, jo, ten jméno fekundité. Ne! Will you join me? A Feuerbach to samý, ne? In finding... Obrané spe... On chce do NATO, jo. Jo, ale on je jenom... On je proti fekundité. Bráško... A nechoď do... s ajíčkem, o kterým víš, že by mohl udělat nějakou kravinu do těho těch. Zatím ne. Další je, že oni tě pak budou s tím spamovat, protože ajíčko. Pak konfederuju. Bude na to čas, až budu mít třetí armádu třeba. Můžu konfederovat Talabekland. Tabácí, ty budou malý, ale. Já teď nevím, kde jsou přesně. No tak, jak velký mají území, podívej se mi na mapu. Talabekland? Kde teď jsou? Dobrá, tady jsou. Ne, Štyrlanty. Kde jsou, kurva? Já je nemám ani... Hold up. Mají stromeček v erbu. To já vím, ale já nemůžu rozklidnout diplomaci, je to nějaký glitchnutý. Ale tak já je přejmu do konfederace, to jsem zase... Já jsem ani... Jo. A to rozdejchám. Jej, máme mor. Tak kde byli? Jdou k mosazný pevnosti. Já už je vidím. Ty bohatí mají armády. Ale já to budu šel. Muset... No ale basic bitch armády. Takže tím armádu... Necikujem. Ťap, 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 zmrde upírska. Vydělávám 80 zlatých za tah. Potřebuju tu stříbrnou pevnost dobit teď. Tak, Ungrim se může hýbat, I can do manévrová bitva. Takže směr vlád předpokládám. Směr vlád, nejlépe Templehof. Já to vezmu pod zemím, protože Corruption smrdí. Nebo můžeme i ten Drakenhof, není zase tak velký, ale... Drakenhof je capital. Tam budou bránit Vargeisti. Pane? Hovno! Ty jsou půr. Mají to hodně rozpadlý, no. Kyslevská předsunutá základna dostupná. Kurva, já zrovna nemám prachy! Počkej, mám? Můžu zkusit zabrat Templehof, schválně. To máme. Kozáci. Ne, já počkám a vymlátíme Vlada, hele, nebudeme riskovat. Tak, buduju si v Praze základnu. Yes, I am. Každá americká firma posledních 10 let, jo. Spíš německá. The Empire. Já. Permoníci v Praze. Permoníci. OK. Dobře, tak přišli takhle na Torinu, prdel teprv. Pojď se stavět jednotky, zmrdli. Teď je umřeš. Já to mám území. Yes, ano, mám území. To je dobrý mít, jsem slyšel. Praha bude mít konečně metro, ano, trpaslíci zbudujou metro. Ale Praha měla vždycky metro. Always has been. U mě dobrý. Jo, můžu taky. Dobrý, jediná nestabilní provincie, ale to když tak opustím. Nebo provincie ne, městečko. Hergik. Máme teda nestabilní říšskou autoritu, ale to nevadí. Nestabilní říšská autorita, Gable sbíraj. Je to taková, že... padá. Co pak chce carivna? Šukat. Ženština. A dohoda o neútočení, technicky šukat. Dohoda neútočení, to jsem úplně nepočítal. Asi chce moje zlatý kladivo. Yes. No hell, den nám. Ovej, to má Sigmar, pravda. Chce mojí velkou magickou hůl. Chceš ji ukázat trik se špičatým kloboukem, jo? To 67 frakcí. Welcome to my throne. Ne, že mě budeš spamovat. Přidat se do války proti Karagirn. Ses posral, jo? Proti trpaslíkům.
Trik se zlatým ingotem spíš ty. Hele, Khaled and Muntazir. Allahu Akbar! Teďka řekne, prosím mír, hele. Ty bláho. No. Víš, kdo vede stříbenou špici? Alo, Khaled and... Martin Jäger. V tom říkám, že Martin Jäger tam furt sedí, ano. Já vím, ale teď už je tam i ten Khaled and Muntazir. No a bude tam armády. Nedopadá dobře jako jeho příbuzný. Teď se bude dát. Jedna kramace, to se jmenuje Jakub Gregorovič. Komrét! To prčic. OK, na co utočíme? Počkej, já utočím. Nejdřív Firskir, no. Nemá slayerskýho svěřence. A nemá... No, tady máme. Teda utočíme. Já to prostě na ferovku začnu oblíhat, ať se třeba zblázní. Těsná porážka. Vládneš to dobít? No, oni proti mě nemůžou, že jo? Jako... Když na tebe zautočí, tak máš větší šanci, že je vymlátíš. Já jdu stavět věže a nechám je chcípnout. Na jo, to tam můžeš a... držet, stejně jako... Obléhat a ztrátit... Mě bacha, není to jejich... Není to jejich jediné území. Já vím to, takže aby na tebe nezautočili s druhou 20. armádou. Teď mi dali peace smlouvu, to znamená, že nemají. Aha. Oni se vzdali. A já jsem řekl, umři. Tak, Jakub Gregorovič, jo, tady je. Já z toho nemůžu. Gregorovič. Chceš zabrat Templehof? Nebo co? Templehof, Drakenhofu asi nedoběhneš, tak jdem na Templehof. Tak, při Cersei. Při Cersei. Já o tom zoutočím a ty se čistí. No nemůžu, že jo, teďka. Jo, počkej, teď můžeš. Tak. Utíkaj. Chceme útočit rovnou? Počkej! No? Zvrať to. Boj. Mám možnost se fortifikovat, proč si nedat extra command, že jo? Teď pojď. Okay. Takže bez oblíhacích věží na nepřítele se zdma. Decisive victory. Je to zapomeň. Rozhodný, mám to... I já jsem si pořídil obléhací stroje. Otázka, chceš to jet automatikou, nebo... Manuál, chci je vidět umírat. Nápodobně. Oni mají ty černý rytíře, ale za hradbama. Year 2522 of the Imperial Calendar. Rise Finals in Estalia have received backing from the Red Banner Vampires. A it pak, is a peaceful day. Welcome to the jungle! It was a peaceful day until the frogs started falling from the sky. Frogy. Jakub Gregorovič. Jakub Gregorovič, prostě. To je kyslevský upír, ty vole. Taková držka ještě, ty vole. Vypadá jako... Svraštěný jak avokádo. Vypadá jako avokádo, co omrdalo druhý avokádo, ale nebylo to milostný vztah, ale nenávistný vztah. Vypadá jako dýně po Halloweenu. S vošem. A oh, Halloween bude vlastně brzo. No trilis za dva měsíce. Nice, ale. Yes, but... Budem si v Praze základnu. Takes 100 psychic damage. No v Brně by to bylo 200, víš co? Moral broke. Craven's your warrior's retreat. They flee! A shame for this prey! Máme dva měsíce a jeden Oktoberfest. Bugman Fest. Sice se nevyvedl, ale možná bude dobře hrát fotbal. Hello! Oh my god. Jej, taky loaded. Ty vole, tady je moc pěkné počase. Jo, to víš. Vítejte v Drakenhof. Sylvanie, co chceš? Ne, počkej, tohle je Templehof, ne Drakenhof. To je takový to trapnější město, no. Takže... Kurva, jak tohle stojí? Magic. To, o tohle víc mě sere, že ve V-Rising nemůžeš stavět do vejšky, protože bych tam postavil něco takovýho, takovýhle fuckery. Ani do podzemí, jako, jde stavět do podzemí vůbec tam? Ne.
Doslova se musíš řídit podle terénu. Jediná vejška je definovaná terénem. A viděl jsem dobrý místo, když tak na další hrad Dorazím za minutu 43. Odkud dorazíš? Hned vedle. Nechceš dorazit spíš blíže ke mně? Aby potom je nestřílet jejich debilní věže? No a okolik mi to protáhne? To je otázka. 2.42. Předám zpátky 1.45. Můžu tak 2 minuty, no. Dobré, ne. Pak hnedka za tebou, no. Já si to jenom přesunu. 2.75. Já se považuji za ready, protože Kazukan Kazuki. Jej, já už lítám. Už jsem na svým koně. No Pegasusa sasa. Pega kinda sus. Pegasus. Ne, Karinju. Ranger. Lord of Metal. Let it go, nepliat! Lepkový věže magické, kurva. No jo, dostanu. Neboj, už to na ně dítá. Njom. Dobře, dostávají. I bleed, oj. Shit's on fire, ty vole, oni se pozvedali, ale pár z nich. No, zvládají to nějak. Ne, do trpaslíků, ne! Hele, tady nejsou trpaslíci. Jsou, svéři. Ale on je málem trefil a věř. Auč. Jdeme vygumovat, počkej. To se necháme líbit. Oh no. Slayeri bacha! Uf. Jo, no, už pasli chválí mrtvý. Je to jenom škrát, ne, he dead. No, je z něj polívky, je z něj rajčatový protlak. Dobrý, tohle to ustřílíme. Gůlové. Usuneme. Porobme to. Ty vole, ale ty lučištníci, au! Sigmar demands blood! Mhm. Sigmar demands blood, corn be like, jsi si ty bracho. A ještě svobodný kompanie, haha. Frykorps! Yep, akorát mají blbej úhel. Vadí, nejste. Dobrý, teď by jim to mělo padnout. Tak, a jdeme na ně. Na meléčko. Gulové zdrhaj! Dobrý. Přesně to chci, aby dělali. Gulové cannon to retreat. Za minutu jsem tady. Okej. Okay. Taky ti dám možnost se s nima trošku pomlátit. Tak, já otestuju svoje nové Siege Engines. A věž kapu. Tak, mačík. A Gravegardisti. Ty vole, ten hangar tam je, no tam kuchli. Jo. Ty Frykorps dostanou neskutečný pešek od ty gardy. Ale já jsem je posílal dozadu. Jsou idioti. Musíme pomoct. Já jim snížím jim armor, který gardy. Shank! Tak, pistoleros. Dobrý, střílej po nich, zdrhaj dolů. Kazukan, Kazaki, tu! Pospěchuj. Mám malý nožičky, nech mě bej. Tak nepospěchuj, pochody. Cválej, zmrde, cválej! Je, vidíš, jak ty dvě jejich jednotky se tam spolu za chvilku střetnou. Že by tam bylo Lord of Metal? Dogo! Aww. Graveguard be like, I'm returning to the grave, yo. Gonna pass this out. Tak jo, deploying. Tak něco po mě střílí. Běž jeho. Jsme svěží, protože se umíme koupat. Dejma, ty kurva, co takhle daleko, ta věž, ono to furt jako dostřelí, jo. Ty vole, letí! Naše jednotky odhalily skrytého hele, jich veli... Co kurva dělá v tom rohu tam? Ne, já jsem nekromancer. Jakob Gregor, tam hraje fotbal v tom poli, debil. Je jedničkovej, co chceš, on má trošičku sebeúcty a neodváží se tam. Běž, jako by se snažil uražit elfa. Běž, jako by se snažil urazit kilometr. Anyway.
Tak jo, dolů. OK, the lads who do the pew. Take the walls, lads. Yep. Pojďte k nám přidat. Come, dwarf. Come, kin. Come, kin. Slayers! Ah, slayers! OK, let's do the slaying then. Já nebudu mít attrition příští kolo, protože jsem se opevnil. Nejíš. To znamená, že ty můžeš začít útečit na nepřátelský druhý hrát. Maybe. Maybe I can do all those things. Berš žebřík a lez nahoru. Ačkej, valím katapulty. Jeden bomby. Vlastně slayery, ale moc to tu nezvládají tankova. Kurva, doufám, že lidský žebříky fungují pro trpaslíky. Ale všichni dělají stejný žebříky, neboj. Jo, ale Ungrim už tam. Už tam leze. A už posmy. Ungrim, fyzicky je větší než ti. Jo, fyzicky vyšší než člověk. Kdo komu říkáš trpaslík? Komu říkáš trpaslík, skrýko? For the ancestors! Já jdu prostě, dělám beeline přímo k tomu Gregorovičovi. Jo, je, utíkej na ním. Ale pomoct mi prosím tě s tím blobem jej. Ten blob, co tu mají, to se mi nelíbí zrovna moc. A slayeri deployujou ze zhora. To smy! Yes. Smy. Mezi tím Ungrim. Aaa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 a
Batufrik. A jeden Slayer mi umřel, ono! What a shame. Tak za tohle jich musí 1000 zemřít. Jo, to zní jako ekvivalence. Běž, Ungrime, už je vyčerpaný, už má dosa, už. Up. Víš no. Trpaslíci jsou od přírody sprinteři. Nebezpeční na krátkou vzdálenost. Už je. Nožky bolí, au, au. To bolí, ale nemuselo by. Máš trpasličí nevěstu, nemuselo by. To roztrhá stan po týhle bitvě. Na takovýhle pohyby si měl být zvyklý. Oni netopíre, já chci zabít nekromancera. Gregoroviče, vyzývám tě na souboj. Jaroslav. You fuck. Yes. Kam zdrháš ty plešatý hovado, to jsem neřekl. Pojď sem. Tam jdou po tobě. Pojď sem. Jo, nějak zdrhá. Help. Promluvíš si s mojí sekerou, pojď sem. Bully hunting a nerd. 2522 kolorec. Ty krásu, jen ho rozdrť. Bullying intensifies. Okay. Coming for extra lives, boys. A jako jsou vygumováni, myslím si, že si můžeme dovolit jít na pomoc. Gregoroviči, nezkoušej se zdrhat. On zdrhnul skrz ten dav. OK, já se prosekám tím davem. On zdrhnul, jo. Počkej. No on se protáhl skrz tu formaci těch nemrtvých smraďochů. Neboj. Ungrimovi sice nic nedělaj, ale zdržujou mě! Od mého cíle uhněte, vy schnilý mozky! Nazdar! Mrt! Instantně se healuje, ty vole. Invocation of Nehek, vole. Uzdravení na sekundu skoro procento, to je trapnost, ty vole. To je jeho nejlevnější spell, který má, jeden z prvních, který má. A já mám sekeru, ta vylečí jeho neexistenci. Já mám taky něco, co by ti mohlo za chvilku pomoct, jen se to tam musí dovalit, jen tak to nebude. Já už je spůl... Ujo, ty dostal tečku. Get out of here, you corpse-shagging, stick-welding cock!
ještě jedna rána je po něm. No, ještě jedna a je po něm. On je ještě výborný proti velkým jednotkám. To on nebyl velký, to byl slabý koko. Slabý koko. On si prostě zasloužil zemřít, principiálně. Yes. Tak, a teď ty netopíry, šmik. Hungry má 5 kilů, jeden z toho je Lord. Já ti pomůžu s těma netopírama, moment. Flyers! Už zaměřujem. Co zaměřujete? Nic. Máš nějaký danger close na mě, jo? Danger close. Jít. Something's coming. OK, boys. Něco letí, něco kurva ti, vidím šmouhu. Hungry man, yes. Kuličky. Cereálie. Pěkná díra. Hungry, Angi, bereš mu killy. Já mu neberu killy, já mu jenom helpuju. Tak pejři budou dead. Já, oni se stejně drží, tak jako... Těžko říct. To zní jako bullshit. Tam jo, ještě... rozpadaj se, ale jako někde tady mě zajímalý, ještě... že někde... Dobrý, už kramblujou, už kramblujou. Já mi tady byl ještě jeden nekromancer třeba. Ne, to... Na to nemá, by musel mít... A už se rozpadli. Tudum, a Ungrim tady. Jak to okolo něj popadal. Řídící loď zničeno. Rozhodne věntěstvo. Bereš mi kili, grač. Bereš mu kili, grač. Grač za kill steal. Ale víš, kolik... Možný, že mají jako 215 kilů. Moje 66, protože přišli až po 3 minutách, fuck you. No jo, tak hele, mají nějaký kili, to je levný. Mají, no. Yes. Ungry má 37 plus Lord. This teda... was a good battle. It was an easy battle, but they deserved it. Zasloužili si to jako Irák, teda cože? Uf. Králové hrobek, cool. Tumkangs. Když si budeš cucat palec, začnou ti vyčnívat zuby. Slide motion. A jaká nějaká ženská říká, že skejvni přišli z toho, že si děti cucají palec. Když dlouho si cucáš palec, tak ti narosou fousky a čení. The fuck? Kdo to... Sujenc. Ah yes, reality check. To mě dělá překvapivě uncomfortable, to, co jsi mi teďka řekl. The fuck? Když si cucáš palec, tak vzniknou sky. Začnou ti vyčnívat zuby a když toho nenecháš, narostou ti fousky a čení. Kluci myslí, že se skejvni berou. Co to všichni klučníci, co si cucali palce? Frau bych šestu z Utenbraunu. Suffer not the witch to live. Třeba si tak. Kill the witch. Speciální pravidlo Black Templars. Abhor the witch. Remember, not a single blood shall fall upon this holy land. So, only burn. Flamer, brother. The heavy flamer. Zase jako přepočítává, co se to kurva stalo. Vzali jsme ti hrad zmrty. Počítá každou lebku, kterou dá Kornovi. To je přes 2000 lebek. Ale už se to načítá rychleji než naposled. Snížení ty grafiky pomohlo. O 3%, ale jsou dobrý. Jsou to silný 3%. Jsou to silný 3 minuty. Bylo líp, když jsem byl v nevědomosti. Asi tak, ale já taky jsem nepotřeboval tohle stově o tom cucání, ty vole. To na mě vypadlo tady, kle. Nemůže za to, že toto lore tady má svý vlastní lorový vysvětlení. Ty vole, doslova si skejvny vycucal z prstu, ty vole. Ti řekne každý inkvizitor. Ratmen don't exist. Vy si ty skejvny zacucáte z prstu, ty vole. Mezi tím, vole, v Grudgebearerovi detailní popis zabíjení rodiček.
Mezi tím trpasíci, ty, co to ty lidi vymýšlejí za debilní keci? Umgak! Co to je za umgak do prčic? Umgak everywhere, umgak! My assessment! Umgak! Tak, co si dáme? Podle nic toho nepřemýšlej, I jak... see manlings were hiring drunk blind masons again. Dragonfire Pass Warriors. I grow restless. Templehof je můj. Jenom můj. Good for you! Ta-da-ta-da! I am the Slayer King. Další bude... Já musím zabrat pak ještě Obeštáje. To možná zvládnu sám, ale... Drakenhof bude asi prioritní, jak tak koukám. Kde, kde je můj ta... podržtaška? Produktníky? Jo, trhořič. Vrať se do svý armády, debile! Pořád nevím, je, kde je Gotrek a Felix. To nevím. Vím, že mě chodil štrach, ale... se měl ukázat. Počkej. Naverbovat. Nic, nic. No. Nic. Ani hrdinu. Nic, nic, nic. Jo. Dva tahy uplynuly a oni nikde. Může to být nějaká chyba jakoby tý bety. Ale to by byla první chyba, co ty jako to fakt má. Docela velká kurva chyba. No spíš je to nepříjemnost teda. Já se bojím, že se fakt měli portnout do armády někam, ale nemají kam. A tak to by si je neměl mít možnost verbovat. Počkej. Rozklikni si nějakou armádu a zkus verbování. Jestli to jde jako jednotka naverbovat. Legendární nebo takhle. No. Tady definitivně ne, protože tady oblíhám. Mimochodem, načítoval si 20kovou armádu, ten Khaled Al-Muntasir. To je nemrtvej, to prostě dělají. I don't care, já tam prostě oblíhám a... Mezi tím Grudge mi stále stahují public order and I hate it. Já se stáhnu tady z jednoho městečka, protože to dostává takový výmaz, že zbouráme stavby. Vlad má Vargeisty. Vůbec mi to nelíbí. Počkej, jak může mít? Vargeisty nezačíná s nima? Myslím, že takže nebyl nikdy poražený, on, říkáš. On začíná s černým vozem a Vargeistama určitě. Takže nebyl poražený nikdy, dobrý vědět. No právě. No proto, ty krávo, on je level 20. Level 20. Nikdy no. Nebyl poražený. Znamená, že nikdy nebyl poražený. A ty máš Baltazara 19, takže shut the fuck up. Ty máš Ungrima 14, jako jaký. To je nic. Ne. Není nic lepšího než Ungrimova 14. For legal reasons, it is a joke. Tedy, ano, mluvíme tu o delce jeho pouzu. Mluvíme o jeho bitevní úrovni. Ano. Tak, Wizenland už je kordiální ke kšeftu. Ne, uděláme to takhle, aby jsme z toho byli legálně správně Ungrimova 114. Právě. já zde mám obchodní možnosti. Jak seš na tom ty s diplomacií? Vyřešená nebo chceš něco? Ne, bunch of cocks. Ale jo, okay, můžu začít kecat s Nordlandem, takže zdar jak svině. No tak, já si tady postavím v Tempohofu nějakou hezkou věcičku. Například nálevnu. Midenland? Tady! To říká nálevna. Menší krčmy jsou často jen o málo více než místnosti se soudky piva naskládanými podél jedné zdi a podlohou posypanou senem. Yes. Tady! Tady je friend. To je pak taverna a zájezdní hostinec. Ty bau. Ty tady během války přemýšlíš o turistickém ruchu. A pozor, Bretonia! Jasně. Bonjour. Jak jinak zachránit, jak jinak dostat Silvány z ekonomický krize, tyjo. Turismem. Turismem, přesně. Pošleme dongy na to, aby se tu podívali. Furt se mi chtějí vzát, mají 2,9 na mír. Khaled Al-Assad, teda Al-Munastir. Al-Minastir, nope. Al-Minastirit retard. Al-Minastirit?
Tak, můj tak dokončen, co u tebe? Mě taky. Okej. Okay. Jak to vidíš teďka? Domátíme upíry? Dáme si ještě nějaký tahloš. Já budu vstávat v 6, takže... Protože jedu na Siav si šáhnout na Raptora. Doufám, že bude na zemi, jinak budu Big Angi. Já mám zítra brigádu, takže jsme tam podobně. Ale ty vole, čobolové, dejte si pěstí, jako. Na, dny na TOV do Ostravy je zadarmo vstup a tady je to 20 euro. Ty krávo, Vlad útočí. Jo. OK, Eschen je, Eschen je zničený. On ho vypálil? Zautočil na něj, tak tam samozřejmě nic není. No. Ale nevím... Ale víš, to za tenhle tak neudělá, tak já na něj udělám counter attack. Já budu zvědět. Jo, jenomže já mám takový pocit, že on se dal do přepadový stance. Ač Essence asi stojí. A oh, fuck, i fakt, že jo, je přepadovej, no. Je v přepadový stance, to je... Co to je za chytrý jajíčko, tyjo? No nic, zabereme Drakenhof. Oni proti mě vytáhli a prej prohra... Jo, protože mají 3 armády načítovaný. Zdrhnout, nebo to zkusíme? Jestli tě zlomněj, tak jako... Ty trpasličí pevnosti, nevím, jestli udržíš. Kalkuluju. To je to fucking zombies všechno. Jestli je to všechno zombies, tak je to čistě cannon fodder. Zabijeme šéfiky Maj a bude to vzpohodit. Jednu jízdu. Všechno ostatní je trash. Tak jo, jednoduchý dobře, jedna zabít jízda, jedny Crypt Horrors. Já bych šéfy, to zkusil. Zabít tyhle ty dvě. Save to. Jdem na ně. Budeš můj artillery direktor. OK, musíme zabít tyhle ty dvě jednotky a jejich šéfy a odpadne to. A držet oh, se samozřejmě. Moc dobrý terén. Dobře, tak to bude super. Tak, ještě, tak tohle bude finální bitva pro dnešek, tak, tak bych to viděl. OK, na Vlada se pustíme příští. Prej, fakt, že prohraju. Je 3 armády proti jedný, 2 minuty arrival time. A je to notka. To, nemrtvý vítězí počtama většinou. Jo, ale mrtvý nekromancer, i mrtvý jo, tady ještě jedna graveguard. Kvalitních jednotek mají 3. 3. Jo, ale ty máš hodně dobrý počty artilérie, to zvládnem. No to říkám to, a mám hlavně no. Balisty, tím rozstřílíme graveguardu, než se k nám dostanou. Jo, máš. Jo, a mají ještě teda ty mohylový přízraky, ale já mám. Máš jinou. Moždíře, to je úplně dokonalý šípomety na jednotlivý nepřátel. Mám uděláme to stejný jako v minulý bitvě. Jej! A ještě uvidíme, odkud jim vůbec přijdou ty posily. Do mýho boku. Což se dá využít. Možná. Ale já mám takový blbej pocit, že než se ty posily rozkoukají. Jo, to je průser tady jiný. Ta jeho initial army je nothing. A, čili já to můžu, já bych jim... Ty by se mi hodila jízda. Uděláme corner camp, uděláme normálně turtleneck, nebo bottleneck. No, tady, tam v tým údolíčku, no. A budeme se prostě držet. Já to nejdřív potřebuju vidět, jak to vypadá ta mapa. No to je ten nebezpečný, je tam... Hello, ooooooh! Já tam ještě nejsem. OK. Vypadá dobře, to vidím. Myslíš, že podobnou mapu jsem měl? Jednou. Kazukan Kazaki, kurva, ha. OK, jsem tu. Čekám na ostatní hráče, tak si to postane. To jsme my. Takže ten corner náš by byl technicky za toto. Kávo, to jsou hory. To jsou krypálé, co? No pořádné. Tak, máme v cestě jo, stromy. Tak... To není cool. Ty vole, ale není to cool a není cool to, že jsme z kopce. To mi nevadí, protože jediná jednotka, co tady s tím má problém, je... Tady nemám Thunderery, takže je mi to úplně jedno. Bylo by lepší, kdybychom byli teda více tady vzadu, kde je to uší, ale... Ale my tam můžeme být. Hele, v pohodě. Tady sem normálně dáme všechny ty střelecké jednotky a tady dáme pochodový a bude to. Tak minomety hezky vzad. Krása. Jo, dobrý, už máme termopily sestavený. Bitva o teplé brány. Ano, the hot gates. That's pretty fucking subjective. War of vengeance! Můžou balisty střílet z lesa? Měli by, když trošku popojedou dopředu.
Měli by. Jenom mám takový pocit, že nezvládnu oblouk. Potom zjistíme. To je docela vysoký. Uvidíme. Někdyž měli by, je to v podstatě šíp, to znamená, že by to mělo být schopný udělat oblouk. Ve ty gračtrollery bude jsou... průser největší. Ještě tak mi... Já ti to předám za chvilku, já si tady musím... Počkej, nějak... gračtrover by měl být v pohodě právě, ne? I přes ten les, já ti nevím, ono, jak to... je to do toho kopce. A je takhle gračtrover. Do týho tý růžku. A on to pokryje svým tím rozsahem. Ten druhý, a ten druhý dám za něj, no. No, dej ho za něj a je to. Tak to by bylo, on ješ, on tak. Jakoby, podívej se, jaký má dosah, to úplně zvládne zjít celý ten, pokud to půjde. Tenhle les bude combat, chvíli. Combat units. To bude bezpečí. No, z defenzivních důvodů... Blaster Boys dám teda takhle. Počkej, horníci mají Vanguard deployment, jo? Mají předsunutý postavení, ano. Já je vezmu všechny. A zabiju tu initial armádu, aby jsme na ní nemuseli myslet. Zvládneš to s minery? Tam mají... Pošli tam hrdinu. Já tam s nima pošlu já tam pošlu všechno major. Pošli tam hrdinu a alespoň jednoho střelce aspoň. Protože... I když mají blaster charges, no. Pro jistotu. Já myslím, že tohle stačí bohatě. Já se kouknu, kam já dostřelím jenom. Židmaři. Ježiši, to je pojem. Hele, dostřelíme. Nejdále dostřelej překvapivě gračtrovery. Hráče zášti. Já vím, co to je lehce thank you, za... I know what a gračtrover is. někam sem dostřelíme. Z lesa už je pečnutý to, že se mizely projektily, vidí, z něj střílíš. Já nevím. Ale na trochu to dává smysl, protože se občas ten projekt prostě trefí strom. Tak, takže oni přijdou za dvě minuty a dvě minuty, to stíhám. Panoráma, to jsou to úžasný, to souhlasím. To jsou hory jako král. Tak, slayeři. A nechtěl bych se teda mlátit v takovýhle počasí. Slayeři v záloze, protože nemají giant jednotky žádný. Jo, standard warrioři a lidský halapartníci byl, já si to budu muset po začátku, tak, počkej, já to dám tak, zahájit bitvu. Pauza. Jo, rozestav si to. Hele, tady kojde o... Shit, má tam mohylový přízraky. Čili na hrdiny. Mám zkusit po nich střílet s jedním a minometama. Jo, máme dvě minuty. Já se tam zkusím, jako, když tak je stočím zpátky, to zase v pohodě. Když se více vepředu. A kluci slayerský. Já to zaměřím, abych ti trošku pomohl, protože mohylový přízraky, to je hrůza. Ale mohli by je vygumovat ty blaster charges. Tak, já jsem good to go. Okay. Jo, on se tam půjde pokošet stáhnout, to je kryploni. No tak se držme, no, co se dá dělat. Tak, tvůj dostřel? Můj dostřel, no, po tvý hrdiny. Demo. Budem to muset stoč to dolů asi. Pojď na něj, to do minuty jsou tu. Stoč to zpátky dolů a buď rád, že zdrhneš dolů, seš tak pasit. To bude ztráty jako bejk. Dobře. Blaster Boys. Nebezpečný a krátkou vzdálenost. Je. We've all heard the stories. Mně se strašně líbí ten... ten jejich vůdce. Ten specialista podpory, jak má ve vousech ten... notýsek, nebo co to má, ten svítek. Má ve vousech notýsek. To podívej. Má bloček, vidí. Má svůj blbínek, jo. No, mám kapesní gráč. Gráčbook. Tak jo, si dáme rychleji, nebo ty ovládáš čas vlastně. No, já jenom takhle koukám. Proti mě budou zkoušet za fugiri. No, my prostě udělají masivní atak, jako potká se na nepřátelé. Měli to jich atak, takže Burden útokuje na nich. Při nejhorším se posunu dopředu s jednou střeleckou jednotkou, aby naagrujuje, aby útočili dopředu.
Já si sem dám incidentální slayery na křídlo. Ale co by... Nejdá dostřeví grač trouve. Udělej mi čárku. Kam, kam dostřelí artilerie? To je dobrý. Tak jo, už jsou tady. Ne, kdyby náhodou nepřítel se nechtěl tahat dopředu, tak ho můžeme naagrovat tím. Mám pocit, že to je přesně ale, to, co dělá. Ale Wraithy se pokouší o flank. No a bachalny se asi jsou neviditelný, když potom jsou daleko ty krávo těch je. Ale v tom, když zautočí v tomhle zluku, jakože budou, budou nucený tomu, tak my na tom jenom vytěžíme. Vytěžíme. Táhni si slayery možná, hele. To nebyl... Já jsem myslel, že to nevyužiju už. Musel by být schovaný ve stromech. Ale schovám. Budou jako backup jednotka. Chovej a... Jo. Tak, řeknu až... Za chvilku tam budou. Bude se budu pálit po hrdinech, jo, asi. Jakmile budeš mít tu možnost, jo. I když jako srazit jejich počty by možná bylo lepší. Hrdinové jsou teďka invisible. Firefry, no. Můžeš? Takže grač troveru už vypočítávají za chvíličku. Kde počítat? Ne, oni tam čekají na hranici. Jo, oni vědí přesně náš dostřel, samozřejmě. Ajíčko. Ajíčko. Tak já popojedu s jedním grač troverem. Al, ten dál. Dobrý, ten jeden už dostřelí. Říkaj, že nedostřelí. Ne. Říkej, že nedostřelí. Kam? Ne. Nemá takový pocit, že máš špatný úhel. Můžu ještě popojit s těma kvorelerama? Ne, zůstaň, kde seš, já zkusím popojet jenom, abych je trošičku kajtnul. Ale bacha. Bacha. Ale oni se teďka srovnají formaci a začnou. Jenom nevím, jestli já mám, my máme jako dobrý úhel na to. Ne? Já pojedu se Blasting Chargem a proti těm Wraithům, to bylo super efektiv minule. Jo. Já se stahuju s tím Grudge Troverem. Nebudu riskovat. Hele, už konečně to střílí. Minomety iniciujou. Super. Všechno ne, rozbíjej se o stromy. Všechno vedle. Rozbíjí se to o stromy, no. Critical mission failure. Dammit, ty fail. Kam to střílej? Nevím, na ně. Já mám ještě, haha! Padně to? Ještě kvoreleři po nich začali pálit, což mohylákům dojde a naběhnou do blasting chargeů. Aspoň teda tady gocta jedna jednotka, to by bylo dobrý. Co bouchlo, dobrý. Zbuzuje hrůzu. Mortar je takový jediný, kdo fakt jako dostřelí tím obloukem. Ostatní potřebují rovnou cestu. To bude v prdeli docela. Zmizeli ve stromech. Ty motory nechám, ať po nich nestřílej. Tak aspoň ty dej to trochu rychleji, uvidíme, co udělá jíčko. A já vím, že Mortars, když tak můžeme poslat trošku dopředu. Koreléři zabijou ty, Batmany. Lepší něco než nic, no. Takže by jim to nějak... Jo, po ním stáhnou to Binding, nestáhnou Necromancer. Ne, mu to možná bude úplně jedno, jo. Možná je bude léčit, ale to mi přijde jako blbost. Ale nemůžeš obnovit číslo, že jo? Myslím si, že oni ne. Protože to je válčný, to jsou bestie, to co nejsou nemrtví, to jsou živí. Upíři? Ne, netopíři. Já mám pocit, že když jim padne morálka, tak všichni spadnou na zem. Takže je to takový, nevím. Jo, jsou nemrtví. Ne, jsou nemrtví. Ale to by to mělo, museli mít Korsgar, cokoliv co healuje. Oni normálně obětovali celou tu jednotku retardi. Just like that. Jednotka stojí 0-0 perty, jo. Jo, jako. A, už hlavní ofenziva začala. Už jdou. Jo, vidím to. Já budu střílet fakt po těch hrdinech asi. Nejhorší, že ten úhel je pro nás fakt. Kolik mají hrdinů? 2 a 1 Town Guardu, že jo? 3 hrdiny mají. Minometi začali. Jsou to 3 armády. No, potom. Jo, Black Knights, to je dobrý výběr cílu. Yes. A způsobil jim to nemalou... A balisty! Tak pojďte zmrdi. Vedle.
Okej, okay, dobrá. Dobrý pokus! Dost, super. Ale důležité je, že střílej, to je hlavní. Nice. Jo, oni jsou bez jízdy. Je, yeah, slabý kokot. Já myslím, že to jsou osedlaný černý rytíři. Bez jízdy? Počkej, co myslíš? Jo, jsou s jízdou, já myslím, že jsou pěší. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, oni mají jenom štíty. Slabý kokot. Je, yeah, to, je, yeah, je, yeah, oni tam stojí. Bon, jeden čistý. One dig. Jdeme střílet po těch ostatních. Každopádně ty kvorleři tam vyplácali. Všichni už střílej, všichni už střílej, super. Všechny si zbraně pálej, good. Všichni, bacha, oni se stahujou skrz les. Dobrý, dobrý, já mám jednotek dost na tu reakci. A bacha, tady má další tu poslední nejcennější jednotku v kryptu horory. Black Knight doslova obětoval, to nebylo smart. Nejenom obětoval, on je nahání na svý jednot, ale healuje, snaží se teda. To ne, ale ztráty nedoplníš. Nemá Corpse Guard, nebo nemá tu. Corpse Guard nebyl, mohl by je doplnit. V seznamu jednotek nebyl nemá, Corpse Guard. První hrdina, první hrdina. Zaměřuju všechno. Nesmí se nic. Jo, zaměřuju všechno. Tak, netopíři byli dostřílený. Tak, jo zase, Grave... Ty vole, já nebudu moc házet, oni mi tam nalítli netopírama, to jsou sráčové. Neboj, neboj, neboj. Pošuje dozadu. Pošuje dozadu, jinak budeš mít ztrátu. Samozřejmě, že budu. Hra nereaguje, škube se, kurva. Škube se, no. Gryže. Já jsou zombies, to mě nezajímá. Jo, oni tam hodili The Grenades. Explosions, tak jo, pretty. Musíme zabít ty hrdiny, jinak se tu budeme bytnout. Dobrý, Khaled Al-Assad naběhnul do... Ježiš, on použil Vortex na mě. Prioritní cíly vybraný. Nálože na hrdinu, uf. No, něco to udělalo, ale moc to nebylo. Ne, nemyslíš weapons na hrdinu, jsme danger close. Dobře, já budu zkusit mířit na ty jejich armády přímo. Minomety na zlučky. Bacha na tvýho hrdinu. Bacha na Aldina. Morálka. Oni ho nafírovali, ne? Nevím, asi jo. To bude s hodně ztrátama. Dobrý, tankuju s ním. Jsou to jenom dva upíři. Ale musíme je pobít. Jednotky byly vyslány, I'm doing my part. Jo, jo. Trying to. Přidávám Slayery do bitvy. Hele, zkus to, šlo by to se Slayerama takhle obejít? Ne, tam je to off limits, ten volný track, vole, který bych nejradši použil, tak mi to zarovnává prostě mimo mapu. Kreténismus. Za mě všechno to střílí na hrdiny jejich. Jinak to vycítáme. Já už nemám náboje, se obávám. Ale jenom ten Khaled, myslím, že... Cokoliv do kuší, klidně kuše. Zombie, kopí. Já mám palebných věcí dost, ale... Jo, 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 pokračuj s tím, prosím. Já nemám náboje. Já snažím jako, snažím se, no. Tak, les je čistý, jo, mineři, pojďte se připojit. Oni se v tom zástupu nedostanou, jestli budeš minometama střílet na ty jejich odřady. Ostatní, když... ty vzádu, no, tak to je trošku lepší, no. Zhruba takhle, jako když je vykrojíš, tak to bude úplně nejlepší. Snažím se. Přes manual aim. A já udělám to samý přesně tady teďka. To se mi nelíbí, ta levá strana. Se to tam drží, ale...
Runa ohně, boom. Yes. Bylo dobrý. Hele, láme se jim morálka. Jsme... Posílám všechny, co můžou mlátit upír lorda. Jo. Krásný zásah minometem, teďka tam vygumovali jednotku. Yes. Bacha, nejsou tak moc dobře vylepšený. Ne, dobrý, nezasahuješ naše, povedlo se. Snaha je. Jsem teprve v půlce, jo. Další dobrý zprávy, hrdinům mém skoro vůbec nepoškozujou, protože armor a jejich armor piercing jednotky jsou všechny dead. Je to výborný, yes, perfection. Balance of power je na naší straně, teďka jenom neumírat moc. Balance of power, přesně. Tohle bude problém. Tyhle trpasíci. Jsem tam nějak pomoct. Hele, padá minomet. Krásk. Bylo hodně blízko. Close. Dobrý. Hele, vzadu, nemáš nic. Dáváme. A krambluje se. Jo. To není, pár warriorů přišlo o morálku, ale nevadí, slayeri to drží. To není hezký. Ty vole, proč jste breakli, borci? Když jste to dávali? Všechno to breaklo, no. Ale dobrý, oni se sformujou. Musíme to držet teďka. Jo, teď to jenom musíme udržet, aby nic nezačalo útočit fyzicky na děla na střelce. A to uděláme jinak, hrdiny proti hrdinům, to bude efektivnější. Yes, určitě. On se o to teda asi taky snaží, ale... To mi nevadí. Máš ještě nějakou runu? Teď jsem zapnul protection runu na hrdinu, aby vydržel fightu proti tomu druhému. A Helm of Discord. Tak, dobrý, už šrocujou se. Jako tohle to je soujatka, jako no. Akorát nevím, proč to takhle breako, když všechno jsou literally fucking zombies, jo? No, protože zombies se mlátí, i když kramblujou. Trpasíci se teda udrželi. Hele, už jsou zpátky, dobrý. A spíš, než aby si je posílal do bitvy, tak udělej lineu. Aby se srovnali, rozdejchali. Můj lord začíná schytávat damage, protože vidím, je 1v1 s tím Jaegerem. Pírem. Ale to je takový slightly fucky, protože ty vole, tam by to mělo být 2v1. Upíři jsou hodně silní. Jsou hodně dobrý na to bíjení. To jsou obyčejný zombies, ty vole, dejte to prismě. Jo, začít tam pálit prostě artillery na to, fuckem. Pálím tam všechno, co mám, jo, jako protože hrdina tankuje. A hrdinovi breakla morálka, oni mají nějaký antimoral spely, to je všechno. Je to magie smrti. Dostali terrified od toho lorda, prej no, prej to bylo kouzlem. Si říkám, protože teďka se rozdejchávají zase. A balisty ovšem, auč. Tak pošli to dopředu, tu linii. Utočíme. Tak slayeri padli, glory to Sigmar and shit. Bacha tady. Tak to co rovnou, borci. Já to bude. Používat pušku. Tak, OK, ta runa ohně nám tady musí pomoct, takže I'm casting my magics. Jo. Dobrý. Je to dobrý, je to vyhraný. Runa did the thing. Přišel o všechno, skramblujou, oni už skramblujou. Metal! Prej porážka, Pyrrhic victory. Vyliš mi polevu. Záznam si dám. Outgates. Tohle bylo tight and personal. 660 proti... Ty vole. 3000, 4000? Oh yeah. 4,5. Vidíš ty minomety? Jo, 800 kilů, 660 kilů. Graštrovo 400 kilů.
a Slayeři se činili ti mindři s těma bombama. Prej tohle nešlo prohrát, jdi si backseatovat někam jinam, jo? Prej tohle nešlo prohrát. Ale měli jsme nevýhodu, že to bylo z kopce, jo? Kdyby to bylo do kopce, že by oni museli útočit do kopce, tak jako... Tyhle, kdyby to bylo obráceně, chudá. Všechny ty artiléry zbraně by potom fungovalo líp. Byly by víc happy, každopádně automat... Pak máš totiž jednoho OP šlechtice upířího, který prostě ti tu morálku breakne. A můžeš se z toho posrat, jak chceš, ale najednou ti prostě jedna debilní jednotka vymlátí a zlomí celou bitvu. Mně se to takhle stalo se Skavenama, když jsem se... Tomu se po našem říká... Bullshit. Já jsem šel se 3000 Skavenama proti Bretonii. Jenomže oni, mezi tím vším, co měli sestavenýho, měli rytíře Grálu, protože jsem šel proti... proti paní Jezera. Tyhle ty hajzlové nešli zlomit a prostě můžeš mít Skaven Slavu, nebo i těch lepších Skavenů, nebo jak, čehokoliv, co vymyslí klan Skry, jakkoliv chceš, a vygumujou tě. Max! Každopádně? No jasně. Jo, neboj, jako, ty máš The Great Loading of Loadingness. Není to poprvé, že se mlátíme s neboj. A mě, že jsme to dali. A líbí se mi, že ten trpasík, co dal těch 150 kg, není skoro škrábnutý. Jo, ten... A Sage... Tán. Tain, teda ne Sage. A teď konečně budu mít nějaký levely a nějaký skilly. Tak vyškrtem gráč, možná mi to sníží i ty vole mrmlání Longbeardu, ty ne. Já jsem rád, že se zbavil toho Zubbaru. No, to udělal Thorgrim, jako, to ne já. Já vím, ale jakmile by si šel do války s trpaslíkama, tak to z toho by se hodně těžko dostával, co se týče diplomacie. To znamená, protože teď máš možnost za třeba do 50 tahů diplomatický řešení s Karazakarakem, který by se mohl přidat potom k tobě. Možná. Každopádně fucking low. Pak přijde Gringor a řekne ahoj. Ty vole, na toho se těžce netěším, ten je vždycky strašně broken, který sám vymlátí armádu. Je to dobrý. Level 30 Grimgor be like, what is damage? Je to dobrý, Kornovci jsou až dole v, dole u... Opak je tady Scarbrand, to ne, ten jsem... Neboj, Scarbrand asi velice tam musí vychutnávat teďkon Setra. Ten tam má asi 7 nebo 6 různých nepřátelských frakcí. Ale je asi 100 frakcí vymícených, takže je dost možný, že Scarbrand je tam všechny pod... Jo, padly jenom ty Slayeri, kteří bojovali do posledního dechu, tak jak si to Bůh přál? Ty krása, ale ty killy na těch gračtrouverech a na těch minom, na těch moždířích. Tak schválně, co způsobilo nejvíc ztrát? 104 jejich hrdina na levém křídle. Jinak jako velký kulový. A ta Graveguarda, jedna Graveguarda, jako ty lepší jednotky. Ty přístraky jediný damage. Mohli způsobit damage kvůli tomu, že do nich, že mi do těch minerů nalítěli ty skurvený netopejři. Kdyby nenaletěli, tak sežerou satchel charge a končej. A černý rytíři ti nedali ani kill. A stříbrná špice je tvoje. Jej, škrábni mi grač, brácho. A jsem... A Inui Lui. Chce mluvit... Prkeňáci. Mám mu dát, prkené držky. Nad tím ti nedám neutočení, já chci prachy, jestli se mnou chceš něco takového řešit. A zbývá 167 frakcí. Bo, selhal. Hele, ale jak zelený. Tak je to dobrý, jsme přesně na 40 čísel gradu, takže se uklidnili provincie, jej. To se no tady dobrý. Postavíme. Diamantový důl samozřejmě, protože jsme kurva trpaslíci. Ty bláho, já mám hele, kolik já jsem odhalil jsem Vlada, můžem na něj vlítnout. Že to by byl poslední fight. To by byl poslední fight dneska. Tak já ti tam přiběhnu na výpomoc. Okay, já si vyplním hrdinu. Yes. Tak já ti přiběhnu tady na výpomoc. A bačkej, já musím vyhodit toho. Wielding belt. Tomu provedem. Vlad jenom. No. Jo, on má ten prsten.
Já zkusím zranit Izabelu. Jo, tak to bude výzva, až ta bude stejný level jako on. Je to zase bugly, nemůžu dávat hero missions. I must fulfill my slayer oath. Jedno, zautoč. One rag. Vidí to? I won't put my name to such actions. Jo, půjde mi to, ale počkej, nejdřív Fierskira si tady zabydlím a doplním mu slayery. A mě nepocílej ty hořitě zpátky do armády, doby ti se sebral tah. On se ani nemůže dostat. Snažil jsem se. Moc nezkoušej. Každopádně muniční vozy... Já si tu vyrábím takovou obrovskou továrnu na... takovou obrovskou továrnu Schwadblen, tyjo, tady je po Stenmarku. Nazdár, vlade, ty zdrhá. Já ho doběhnu, ale... Zdrhá? Jo, ale neuteče. Opoběhneš? Já si dám pochodový postavení a pomůžu. Vím, že poběhnu. Jsem na něj. Do něj. Odchyť tu krvesajovou. Dobře, tak prej ne. Ne, to si děláš srandu. Já se bojím, že přijdu armádu. Nepřijdeš, já tě kryju, že jo? Jo, vlastně, ona je jedna dobrá věc tyhletý v uvozovkách. Že... bleskový úder jenom zpomaluje přístup posil a nezlamuje. No, jo, mám bugly hero actions. Teďka jsem zase zkusil zranit Izabelu. Já nemůžu ani vstoupit do armády, ty vole. No, teď se pěkně nahodnou. To je broken. To je. Armádu. Ty vole, Milvíře, to není bug, hele, poslouchej. 6 let to hraju, od prvního toho tlvora, a tohle se nikdy ještě nestalo, takže shut your mouth. Moje trpělivost je velmi omezená pro tyhle keci, když vím, jak to funguje. A tyhle manévry se dělají běžně, když se dělají armády. Když jsme hráli... Ajíčko dělá, každý tak to dělalo ajíčko pomalu za ty horky. Ne, dávat si Grimný runu proti nemrtvém je useless, ale I don't care, protože nahoře jsou orkové se střelcema. Já bych chtěl spíš ty váleční vozy s tím moždířem, to je větší sranda s nima. Ty tohle chci, protože tohle nám vyhrálo bitvu. Tohle chci. Tak vapivě Fierskir se nevylevloval. Teda vylevloval, co to kecám. Ale já chci... Brutu. Fuck. Ty jsou co? Jo, to jsou kurfišti. Can I help you? Ale teďko nebudu investovat do armády. Imperiální předsunutá základna, co můžu škemrat po Karlovi? Ubersreich, tam si vybudovat základnu. Počkej, v Ubersreichu se potom jde. Má tam postavinu? Já to postavím přímo v Aldorfu, protože jestli si začne stavět steam tanky, tak mu to začnu trošičku sakovat. No, já nevím, jak daleko jako to, ty jednotky můžeš brát, ale a myslím, že to máme dvě stovky. Poslední hráč je dobít karat, no, karak vlák, no, vláček. Jej, já něco zkusím. Každopádně trpaslíci by teďka měli být big happy, protože hráče odpadli. Možná no a barak varnetka, bráško, seš trpaslík. Já mu zkusím zabrat ten, já mu zkusím zranit Izabelu. A bude se ti to taky. Ne, uvidíme, schválně, jestli to půjde. Kritický neúspěch. Tak se zabil, efektivně. Sakra, vůdce Adolfus. Hastotus. A jenom zranění, dobrý, není to, že je mrtvej. Ty vole, kdyby přitom zdechnul, to by bylo a shame for this prey. Asi mu zlomila pravačku. Jo, všechny provincie mají reputaci nahoru. Finally. Pak už utočit a nemůžeš, jo. Hleda tak pochodem, jo. Pochodem nemůžu utočit. Logicky. No právě, no. Tak si to takhle necháme do příště, v tomhle jsem patu. Jo, do příště vydrtíme upíry,
Začneme řešit další gradže. Ty vole, ty žebrový vrchy mě serou. Ale hlavně je, že ty jsi vyřešil ten grač. Mnoho gračů. Tři, nejhlavnější. A ten karak vlak bude muset vyřešit. No? Bude muset zabrat. Víte, bohu se zaměřím na sever, no. Já se podívám, stříbrná špice má ještě kvílející skálu. A drakovřez. Tady budu muset cestovat pod zemí, protože to je všechno Corrupted Land. A to je Corrupted od upíru, to znamená, že by to 4 tahy odpočinek a pak vyrazím. Padá to pomalu, tyjo. Hlavně bacha... možná si vypni vybírání peněz z té stříbrné špice, aby si měl stabilnější... Mám plus 15. Jo. Zatáh, no. Ale jako dostaneš... Přítomnost vojsk, že jo, pár tahů tam posedím a budou všichni happy. Okay. Tak jo, příště budeme řešit Vlada. Major save. Já ukládám taky. This was good. Jak jsem to tady měl? Better than expected. Immortal Stream Hero 2. Nepřepsat ty retarde, novej save. Já si musím srovnat říšskou autoritu. Šlo to neumí ani kontrolce. Immortal Stream Hammer 2. Ty vole, co nás čeká? Chaos, Brayhearts, Scarbrand? No to ještě bude šťavnatý. Mě čeká ta mosazná pevnost, vyhlásit válku tomu... Fekundum. Kde jsou fekundi? V Hochlandu. Tady. Nad Talabheimem. Tam má hlavní sídlo. Festus, to jsou... jasně, to jsou Nurglíci. To je Nurgle Hero. A Imperium na ní teďka útočí s 20 stakem. No a zároveň uvidíme, co na nás vymyslí Wood Elfové, protože Durtu je na mě dost nasranej. Nurglíci, ty vole. Dobrý humans, tak to by bylo dneska všechno. Good game, ty vole, ještě to nekrešlo, ale už jsme našli kritický bugy, který se dřív neděli, no. Je to přece beta, za kterou platíte. Good night, good night, good night. Bye bye lidi.